Čili ještě jednou vítám vás tady na první přednášce. Dnešní přednáška bude inspirována filmem Interstellar, který je z roku 2014, tuším. A je to film, který je zajímavý tím, že ve svém krédu má to, že opravdu měl být točený tak, aby v něm ta fyzika nějakým způsobem fungovala. Minimálně, aby všechno, co v něm je, bylo motivováno fungující fyzikou a neměly by se tam dostat věci, které jsou nějakým úplným protikladu. To proto, že ten film původně jeho námět produkoval Kip Thorne, což je, víte, nobelista, který dostal Nobelovu cenu za černé díry a gravitační vlny, nebo respektive gravitační vlny, jejíž zdrojem jsou například černé díry. A on jako měl dlouho v plánu právě produkovat takový sci-fi film, který by byl souhlas s fyzikálníma zákonama. Prvním režisérem měl být Spielberg. Dlouho se o tom jednalo, potom Spielberg nějak odcházel od Paramountu, nebo ta spolupráce se tam nemohla uskutečnit. A nakonec tam právě nastoupil Nolan. A je pravda, že on potom ten příběh hodně překopal, čili ten příběhově jako vlastně to nemá moc společného s tím původním námětem Kipa Thorna, ale Kip Thorne u toho zůstal a dělal vědeckého poradce tomu filmu a snažil se tam prosadit to, co jsem říkal. Tady to je teda ještě program, o čem se budeme teda zabývat. Dnes si projdeme tu fyziku, motivovanou právě Interstellarem. Ono tam hodně námětů, který by stál za to diskutovat. To, co já z toho filmu vyberu, je ta fyzikální linie a ta linie, co se hlavně týká gravitace. Jo, čili tam se samozřejmě zabývá otázkou destrukce klimatu na Zemi, další věci, expanze do vesmíru, vůbec myšlenka, jak se to dá dělat, co se to dá dělat. Potom jsou tam různé jiné náměty, jako jak může vypadat planeta u vzdálených systémů, jak se může hodně lišit od sebe ty systémy a podobně. My se budeme zabývat hlavně tou linií týkající se cestování v prostoru a čase, gravitace, silná gravitace, červí díry, černé díry. Čili to je to, u čeho se zastavíme. Uděláme taky takovou zastávku toho filmu a skončíme na takové hranici toho, co se tam dostává úplně na kraje známé fyziky a co je takový to fantazírování v tom filmu úplně nakonec. Mně se osobně ten film velmi líbí. Je to jeden z takových filmů, který je realistický a přitom opravdu má v sobě zakódovaný poměrně hodně širokou škálu netriviálních fyzikálních jevů. Jak jsem říkal, točil se kolem toho Kip Thorne a on k tomu filmu napsal taky tuhle tu knížku Věda Interstellaru a z ní budu taky hodně čerpat v těch oblastech právě týkajících se toho samotného filmu, čili tam vypůjčil jsem si od něj spoustu obrázků, ve kterém teda vysvětluje. On opravdu jako když mluví o černé díře, tak to je černá díra, která je v jistém smyslu napočítaná, že má specifikované, jaké parametry mají, jak kolem něj planety můžou lítat, jak mají být zhruba daleko. A tyhle věci jako prostě nejsou čistě vycuzané z prstu, ale aspoň v takovém prvním nástřelu prostě jsou realisticky možné. No a jak už jsem říkal, to krédo Kipa Thorna bylo, že v tom filmu by se neměly objevovat věci, které jsou vloženě ve sporu, čili například se tam ubránil tomu, že tam v jednu chvíli Nolan chtěl cestovat nad světelnou rychlostí, protože se mu to hodilo do scénáře, tak jako to se tam nakonec díky bohu nedostalo. A pokud se tam objeví spekulace a to, že se tam ty spekulace opravdu objeví, tak aspoň Thorne chtěl, aby k ním byl nějaký takový zázemí v tom, co se dělá v takové moderní fyzice. Sice to může být takový hodně mávání rukama, někdy si myslím, že to jde už za hranu, ale to právě tím se zabývá i v té knížce, že tam dává ty svá vysvětlení k tomu, co... On to nebylo tak, že by vždycky Thorne řekl Nolanovi, co by mohlo být. On to bylo spíše tak naopak, že si často Nolan vymyslel, co by tam potřeboval a chudák Thorne pak musel vymýšlet, jakou fyziku za to strčit. Jo, čili někdy to fungovalo takhle, ale jako když tak se o tom na konci zmíníme. No, začneme tím, že já tady promítnu ukázku z toho filmu,
Pak ještě budu mít jednu ukázku úplně nakonec, ale to uděláme po přestávce už jenom pro skalní fanoušky, protože on to já se obávám byl hodně dlouhý, tak vlastně ta druhá věc, to budou ty mávání rukama na konci a ty fabulace kolem pádu do černé díry, to bude ta druhá ukázka. Tak je to někde už zprostředka, kdy situace je taková, že na Zemi kolabuje civilizace a hledají záchranu ve vesmíru a to tak, že zjistili, že někde u Saturnu je červí díra a tou červí dírou se zdá dostat do sousední galaxie a v té galaxii jsou nějaké planetární systémy. Je tam černá díra, kolem té je planetární systém. A vydala se výprava, která jako se tam snaží zjistit, jestli je tam nějaká planeta, která by byla obyvatelná. Začne ta ukázka v okamžik, kdy se dostanou u toho Saturnu k té červí díře a budou se chtít dostat na druhou stranu. Dobrá, čili, jak jsem říkal, jedno z hlavních témat, o kterým chci mluvit, kterým jsem se nechal inspirovat, je právě gravitace. A gravitace, tak jak se dneska popisuje v moderních fyzikálních teoriích, je zakřivení prostoru času. Čili myšlenka je, že celý náš prostor a čas umístíme do čtyřdimenzálního prostoru času a ten prostor čas, kdyby nebyla gravitace, by byl rovnej a když je gravitace, tak je jaksi pokřivený. A to pokřivení způsobuje energie a hybnost a jejich toky. Čili základní myšlenka obecné teorie relativity, mimochodem tam se někdy padlo nějaký pětidimenzální bytosti a tak to patří do toho fantazírování na konci, kdy se celý tenhle čtyřdimenzální prostor čas umístí ještě do nějakého většího prostor času a funguje tam jenom nějaká brána, nějaká nadplocha, která se pohybuje v tom větším prostoru. Ale tohle není standardní součást toho, jak se gravitace popisuje, to se spíš objevuje v nějakých zobecněních, z nějakých myšlenkách, které potom se snaží hledat různé další aspekty, zvlášť třeba ve směru, kdy se chce kvantovat gravitace a podobně. Čili my se budeme zabývat hlavně tou běžnou obecnou teorií relativity a začnu takovýma úplnýma základníma věcma, jako přece chci tady zase trošku působit i jako takový všeobecný vzdělání a to je teda, že co je základní myšlenka relativistického popisu, no, že máme zapomenout na prostor a čas zvlášť a spojit to dohromady do prostoru času. Jo, čili ten zásadní že popis je prostoročasový. Představte si to nejdřív jenom taký poslepování prostoru v jednotlivých časech za sebe, ale potom, čeho se zbavíme, je to rozdělení na ty nadplochy, že nakonec se na to budeme koukat jako na ten celý čtyřdimenzální prostor, skládající se z událostí. Jo, událost je to, co má specifikovanou polohu a čas. Jo, čili to jsou ty základní elementy v tom prostoru. No a tady mám takový náznak, čili tohle prostor čas je obrázek, jednu dimenzi jsem samozřejmě ubral, nahoru běží čas, horizontálně je prostor, čili takováhle nadplocha, co tady je, říkám nadplocha, protože ona by měla mít dvou dimenzi víc, jo, tak to je něco, jako co si představujeme jako ten jeden okamžik. No a jak vypadá historie nás samotných, my se jako pohybeme v čase, v každém čase jsme někde, čili vyplňujeme takovou sekvenci událostí, které prožíváme, čili v tom prostoru času v podstatě vyplníme přímku. Kdybych se aproximoval, že jsem bodovej. Kdybychom byli tělesou už rozmělný, tak vyplním jakousi trubici, která se pohybuje tím prostorčasem. Čili to jsou tady takovýhle tyhle dvě čáry, co tady máme, které mi říkají, jak se tam můžou pohybovat různý pozorovatelé nebo různé tělesa. No a co je taky důležité, je, že máme speciální signál, to, co známe jako světelný signál, předvedem, takhle svítím, jo, tak, a ten je speciální v tom, že je nejrychlejší možný. Žádná jiná fyzikální kvantita nebo entita nebo něco se nemůže pohybovat rychleji než ten nejrychlejší signál.
No, to je to, co dělá ten relativistický popis jiný od toho newtonovského, co jsme měli předtím, kdy jsme mohli vzít, že všichni mají společný jeden absolutní čas a na tím se shodnou a například to zjistí tak, že si pošlou mezi sebou nekonečně rychlej signál a ten nekonečně rychlej signál vlastně definuje ze současnost. Jo, když tady tiknu nekonečně rychle rozšíří, tak mám vybranou přesně, co je moje současnost. Když tohle ale nemám k dispozici, když ten signál se pohybuje konečnou rychlostí, tak takhle jednoduše ta současnost vybrat nejde. Jo, ukazuje se, že tam nejde rozumným způsobem vybrat nějaká nejlepší současnost, která by byla dobrá úplně pro všechny. Tak, jo, ale je důležitý, že takovýhle signál máme a tenhle ten signál nám umožňuje definovat něco jako kauzální strukturu. A to znamená to, že když si vezmu nějakou konkrétní událost, můžu celý prostor čas rozdělit do několika částí, do části, která je skložená z událostí, které se staly dřív, z událostí, které se staly později. Co znamená dřív a později? No, že mezi sebou mohli právě komunikovat. Jo, když můžu poslat z jedné události signál do druhé, tak ta první se stala dřív než ta druhá. Jo, to je celkem jednoznačně řečený, co to znamená, jak po sobě jenom mohli spolu komunikovat, jedna mohla říct o sobě té druhé. Jo, tak to jsou ty vnitřky těch kuželů, co se tady vyskytují. Jo, že uvnitř tady jsou minulé události k téhle té a tady jsou budoucí k té samé. No ale vidíte, že tam spoustu událostí okolo. To jsou ty, které si nestihnou navzájem s tou prostřední událostí vyměnit signál. Jo, či ty nejsou ani minulé, ani budoucí, ale ani nemůžete říct, že jsou současné, jo, protože jich tam moc, jo, a jsou tam události, které jsou takhle nad sebou. Jo, a obě dvě jsou podobné téhle té, jakože že není ani před, ani po, ale navzájem můžou být po sobě. Čili nemůžu všechny hodit do jednou pytle a říct jim, že jsou současné. Tak proto jsem vymyslel nový slovo, říká jsem, že jsou prostoru podobné. Jo, jsou prostoru podobné s tou prostřední událostí. Tak to lokální kauzální struktura, lokální ve smyslu, že kolem každého bodu můžu tohle to takhle diskutovat. No a když tam potom vezmu ty světočáry, které charakterizují pohyb nějakého pozorovatele nebo tělesa, tak ty se právě pohybují tím podsvětelným způsobem, čili ty vždycky musí mířit do toho světelného kužela. Jo, čili tam si představte světočáry, co tam jsou. To, že se to otáčelo, bylo jenom, aby jsme to viděli z různých stran, ale prostě tady mám nějakou světočáru a ta vždycky v každém bodě má na sobě ten kužílek světelný a musí se pohybat dovnitř, protože se musí pohybovat podsvětelně. Jo, čili to je ta struktura, kterou máme, to, že říkám kauzální, protože vypovídá o tom, co se může ovlivnit navzájem. Ještě nespecifikem nic moc víc, jenom které věci se navzájem můžou ovlivnit. Pak máme metrickou strukturu, ta už je bohatší a ve skutečnosti sobě má zakódovanou i tu kauzální strukturu, ale ta metrická struktura, ta už vám říká, že můžete naměřit něco jako délky nebo časy. Jo, a my začneme tím, že když už jsem mluvil o těch světočárách, tak co můžeme podél každé světočáry změřit je, kolik času podél ní uběhlo. Jo, jak moc, když budete se pohybovat po té světočáře, jak moc zestárnete. Jo, můžete tam mít hodinky, které vám tikají v nějakým jednoduchým jevem, jo, prostě kmitání, pružinky, kývání, kivadílka, nebo já nevím, přechody v atomu a podobně. Prostě máte nějaký pravidelný periodický děj a ten vám počítá čas. Co je zajímavé, netriviální, je, že ty různé jevy se chovají podle stejného času. Jo, že jak hodinky na péru, tak kivadílko, tak něco jiného se ukazuje, že vám řekne, co je pravidelnost a ty pravidelnosti jsou stejný. Jo, že jsou navzájem synchronní ty hodinky, když jsou dostatečně jednoduchý. No a proto můžeme abstrahovat, že tam jako můžeme definovat podél téhle světočáry nějaký čas. No a co je důležité říct, je, že v tom našem prostoru času ten čas podél světočáry bude záviset na té světočáře. Že nezávisí jenom na koncových bodech, kdy začnu a kdy skončím, tak by to bylo v newtonovské představě, že čas běží úplně všem stejně a jedno, co děláte mezi tím. Když to tady bude záviset na tom, jak se mezi tím pohybujete a kudy se pohybujete.
Jo, čili závisí, jestli tady, když to vezmu na začátku téhle přednášky, okamžik a na konci téhle přednášky, tady okamžik, tak ptám se, kolik času odžijeme za tu dobu mezi těma dvěma událostma, tak závisí, co mezi tím budeme dělat. Jo, jestli tady zůstanete sedět, nebo jestli půjdeme ven, jestli poletíme strašnou rychlostí někam daleko, vrátíme se, jestli se přiblížíme ke slunci do většího gravitačního pole, vrátíme se sem, nebo naopak se vzdálíme od jakýkoliv gravitace. Jo, čili to, na tom to všechno bude záviset. No a ty časy nejsou stejně dlouhé. To je asi na první poslyšení jako neintuitivní, jak je možný, že čas neběží všem stejně. To, co já navrhuji, jak se na to dá velmi dobře zvyknout, je, že koukejte se na to jako na délku těch čar. Jo, že to je něco jako časová délka těch světočar. A samozřejmě délka závisí na konkrétní křivce. To je ta myšlenka, jak se na to dívat, že ta metrická struktura mi umožňuje měřit délku čar. No a neexistuje, není jednoduché zavíst něco jako společný čas, protože když po každý ty čáře uběhne jiný množství času, tak je těžký jako dohodnout společný čas. Jde to, když máte nějaký systém z pozorovatelů, kteří se pohybují podobným způsobem. Jo, například, když se vám povede najít pozorovatele, kteří se moc nezatáčejí, že se pohybují rovnoměrně přímo čase a vůči sobě se nepohybují, tak to jsou inerciální pozorovatele, kteří můžou se pokusit vybudovat inerciální soustavu. Nebo aspoň můžete najít, třeba když bude gravitace, tak můžete najít systém pozorovatelů, kteří se vůči sobě nebudou pohybovat a jejich prostorové vztahy budou pořád stejný, že jako budou jako se držet za ruce a nebude to za ty ruce tahat. Jo, nebo je to, nebo možná je to za ně bude tahat, že musíte držet toho pod sebou, ale nebude to opravdu se měnit ta délka. Jo, že pořád zůstanou ty vzdálenosti stejný. Tak, taková soustava se říká statická a takovýhle pozorovatelé si můžou synchronizovat rozumně hodiny, ale pozor, budeme se o tom ještě za chvilku bavit, to bude stejný čas jako ten, který oni prožívají. Jo, oni se dohodnou na nějakém společném čase, který bude jako konzistentní, ale bez se o toho každému tomu pozorovateli se lišit o nějakou konstantu. Jo, že bude se lišit jako násobek, jo, že ten společný čas poběží jinak rychle, než ten opravdový čas, který je zajímá. Jo, prostě nejde udělat společný čas, který by byl ten vlastní čas pro všechny a zároveň se to v čase nějak neměnilo, když máte gravitační pole. Jo, čili jsou tam takovéhle komplikace s tím společným časem, čili každý pozorovatel má svůj vlastní čas. Jak jsme řekli, ten čas se může chápat jako délka té světočáry. Teda. No a už jsem tady několikrát říkal, že teda čas je něco jako délka světočáry. Často se o tom ale taky mluví o tom, že nám ten čas běží jinou rychlostí. Ty ukázce jsme to taky slyšeli, že když přistanou na té planetě, tak jim tam poběží čas, já nevím, kolikrát rychleji než na Zemi. A to. Otázka je, jak rozumět tomuhle sousloví, že čas běží rychleji. Jo, když totiž mluvíte o nějaké rychlosti, tak je to většinou změna za čas. Jo, čili tady chcete najednou, když chcete mluvit o rychlosti běhu času, tak chcete mluvit o času za čas. Jo, což jde, jak jsem říkal, třeba v té statické soustavě, když budete mít nějaký dva časy, které budete porovnávat. Jo, vždycky máte ten svůj vlastní čas a když se dohodnete v nějaké soustavě na nějakým jiným dohodnutým času, tak se můžu ptát na tom, jak jako rychle ten jeden čas běží z hlediska toho společného. Jo, čili v tomhle smyslu jde mluvit o tom různém běhu času. Ale když vezmu dvě světočáry, každá z nich má svůj vlastní čas, tak tam se strašně těžko dá říct, že jak rychle běží tenhle čas vůči tomuhle. Protože to je něco podobného, jako kdybyste chtěli říct, že máte v geometrii dvě křivky, podél nich měříte vzdálenost a chtěli byste nějak automaticky porovnávat, jak se mění vzdálenost jedné vzhledem ke vzdálenosti druhé. Na to byste museli říct, jak to jako stotožníte, jo? Jak ty body budete říkat, které jsou ty, co porovnáváte, protože ty čáry vedou jinudy, a vy nevíte a priori, jak to porovnávat. Teprve, až když se znova potkají, tak můžete říct, jak jsou dlouhý. Kolik tam toho bylo nažito víc, nebo jaká byla délka delší, ale to porovnávat, že jedno běží rychleji než druhý, vlastně nejde říct pro vzdálenost. No a stejně tak je to s tím časem, jo? Že já moc nemám rád to sousloví, že nám ten čas běží rychleji nebo pomalejc, protože na to potřebujete ještě nějakou dodatečnou strukturu, aby tomu dalo dát smysl.
Jo, primárně si to opravdu představujeme, že to je opravdu délka, že každá ta světočára v tom prostoru času, tam nažijete nějaké množství času. A to je prostě dáno tím, kudy se v tom prostoru času pohybujete. Jo, čili to je jo, v podstatě ty dvě věty, co tady jsou napsané, že čas běží po různých trajektoriách různě rychle, nebo že to jsou různé délky. Oni chtějí říct to samý. Jo, ale myslím si, že ta druhá formulace je přesnější, ta první jde použít jenom ve speciálnějších případech. Jo, v podstatě chceme v obou případech říct, že zkrátka toho času tam nažijeme jinak. A jak říkám, ty důvody, proč to je, se dají identifikovat, on zase není to takový jednoduchý, ale dá se to zhruba identifikovat v tom, že závisí na tom, jak se vůči sobě ty trajektorie pohybujou. Jo, že nejsou pořád stejně daleko, to je jedna věc, že mají vůči sobě nějakou rychlost a s tou rychlostí nějak souvisí ta změna toho měření času. A druhá věc je, že se pohybují v prostoru, kde je různé gravitační pole. Že to gravitační pole taky ovlivňuje to, jaké jsou ty křivky dlouhé, anebo kdybychom chtěli říct, jak rychle běží ten čas. Tak, čili to byl ten čas jako délka světočáry. Ještě tady poznamenám jednu věc, už jsem tady zmínil volné pozorovatele. Volný pozorovatel je ten, do kterého nikdo nestrká, jo, který není pod vlivem sil, nemá zaplý motory, který se prostě nechává unášet. Tak víte, že v běžné newtonské fyzice se říká, že takový pozorovatel se pohybuje přímočaře. Těleso na sobě síly se pohybuje rovnoměrně přímočaře. Tenhle ten první Newtonův zákon zůstane stejný i v tom smyslu, že prostě volný pozorovatel bude ten, co se pohybuje nejrovněji v tom prostoru času. Jo? Bude to, ono se nepoužívá pak už slovo přímka, jo? Že by se pohyboval po přímce, používá se slovo geodetika, protože ten prostor čas obecně bude křivej, čili to slovo přímka už není úplně adekvátní, ale ta geodetika přesně znamená to, že je to nejrovnější čára. A nejenom, že je to nejrovnější čára, ona taky extremalizuje tu vzdálenost, tu časovou délku. Víte, že v euklidovské geometrii, když máte dva body, tak přímka nebo úsečka mezi těma dvěma bodama minimalizuje vzdálenost. No a taky ta nejrovnější, ta čára. Jo? Čili ty dvě vlastnosti jsou spojené, ta rovnost a ta minimální délka. V tom časovém směru je to trošičku jinak, je to pořád extremalizace, ale není to minimum, ale to maximum. Jo? Čili po té rovné čáře ten volný pozorovatel toho času nažije nejvíc. Jo, čili tady v tom obrázku ta červená trajektorie, kterou jako jsem naznačil, ta rovná, tak tenhle pozorovatel by nažil nejvíc času. Čili kdyby my jsme tady ignorovali třeba gravitaci, zeptal bych se, kdo nažije víc času mezi tím začátkem a koncem přednášky, tak já nebo vy, tak já tady tak trošku chodím, kdežto vy celou dobu sedíte, čili vy jste jakoby ty rovnoměrní pozorovatele, ty, co se budou rovnoměrně přímočaře, čili vy nažijete toho času nejvíc. Kdybychom zahrnuli do toho popisu i gravitační pole, že bychom vzali v úvahu, že jsme v gravitačním pole, tak ani vy nejste volní pozorovatele, protože na vás působí židle. Tam je jeden háček teda. Tím, že jsme řekli, že gravitace je popsaná zakřivením prostoru času, tak gravitace už není síla. Jo, čili do toho popisu ta gravitace nedostává do vzorečku pro druhý Newtonův zákon, kde je síla srovná m krát a, tak mezi ty síly už se nepočítá gravitace. Ta gravitace se tam dostane skrze to, že se to celý pohybuje v křivém prostoru času. Jo, čili, že hledáme rovnou čáru, ale v křivém prostoru času. No, čili když nebudu počítat gravitaci, tak na vás působí podložka, ta židlička, na které sedíte. Jo, a kdyby tam nebyla, tak prostě začnete volně padat. Jo, teda, a kdyby nebyla ani podlaha a podobně. Jo, čili volný pozorovatel, ten by jakoby padal v tom gravitačním poli. No, čili co by byl ten správný postup, abyste nažili nejvíc času? No, měli byste celou dobu jako volný pozorovatel, bez toho, aby na vás působili jakékoliv síly, kde se nepočítá ta gravitace. No, to znamená, že byste měli na začátku vyskočit rychlostí tak, abyste přesně na konci přednášky dopadli zase sem a mezi tím celou dobu prostě volně padali. To by byl ten nejrovnější pohyb, to by byla ta nejpřímější čára v tom zakřiveném prostoru čase. Pozor, neznamená to rovná čára jako v prostoru. Jo? My si nějak pořád si to představujeme, jako že si ten rozdělím na ten prostor a čas. Tady mluvím o té rovnosti v tom prostoročasovém smyslu. Jo? Čili to je ta maximalizace toho vlastního času.
No to byla metrická struktura. A to, co jsme tady mluvili o těch volných pozorovatelích, že ty volní pozorovatelé se pohybují rovnoměrně přímočase, to souvisí s inerciální strukturou, s inercialitou. Někdy jde zavíst globální inerciální soustava, to když žádná gravitace není, nebo lokální inerciální soustavy, ty soustavy inerciální jsou spojené s těma volnýma pozorovatelema. My to dneska nebudeme moc potřebovat, tak já se u toho nebudu víc zastavovat. No a tohle byly obecní charakteristiky, které platí jak ve speciální teorii relativity, která popisuje prostor čas bez gravitace, tak tyhle věci nějak přežívají do toho případu, kdy tu gravitaci máme. A ta gravitace, jak už jsem řekl, se projeví v tom, že ten prostor čas se pokřiví. To se samozřejmě dá popisovat relativně obtížně, jo, že na to potřebujete složitou diferenciální geometrii, máte čtyřrozměrný prostor, ve kterém potřebujete mít metriku, která popisuje jak prostorové vzdálenosti, tak časové vzdálenosti, čili ta metrika je ještě taková podivná, že v některých směrech měří čas a v některých směrech měří prostor. A teďka tahle ta metrika nebude všude stejná, může se měnit bod odtudu a ta změna se dá zahrnout do pojmu křivosti. No, že se dá definovat, co znamená zakřivení toho prostoru času a jak moc je zakřivený, to určuje právě Einsteinův gravitační zákon. Ten vám říká, že je vztah mezi tou křivostí, a je vzorečko, co jsem tady napsal, to jsou ty R-ka, ty se týkají té křivosti, to G-čko je ta metrika, jo, čili nějaký výraz v křivostech. Když to počítáte potom konkrétně, tak ty křivosti budou něco jako druhé derivace té metriky. Druhé parciální derivace té metriky, lineárně v druhých derivacích, nelineárně v prvních derivacích a ještě nějaký další členy tam jsou. Jo, čili je to poměrně složitý výraz, čili i když ten vzoreček tady vypadá strašně jednoduše, tak za ním je schovaný nelineární parciální diferenciální rovnice, které v obecnosti nejdou řešit. No, dá se to řešit vždycky jenom ve speciálních situacích. No ale nedopověděl jsem, říkal jsem, co tady máme na jedné straně, to je ta křivost, případně tohle lambda g je ještě nějaký kosmologický člen, něco jako přidání obyčejné metriky vynásobený konstantou, kde to lambda je prostě nějaká konstanta, kterou musíte změřit teda z experimentu. No a na druhé straně máte zase gravitační konstantu kappa, ta souvisí s Newtonovou gravitační konstantou a to T v sobě obsahuje právě popis energie a hmoty. Energie, hybnosti, toku energie, toku hybnosti. Je to tenzor energie hybnosti. No, čili navíc ta rovnice je tenzorová, tady nepíšu žádný indexy, ale dohromady jsou to všechno tenzory druhého řádu, čili dohromady nějakých 16 složek, ale on je to symetrický, čili 10 složek, ale jsou tam nějaké vazby. No, čili tohle to je rovnice, která vám dává do vztahu zakřivení prostoru času a rozložení hmoty a energie. K tomu ještě musíte přidat rovnice pro tu hmotu. Jo, musíte k tomu přidat Maxwellovy rovnice, nebo musíte k tomu přidat Kleinmoorovy rovnice, nebo nějaké další rovnice podle toho, jaký pole máte, Diracovy rovnici. A tohle to zároveň řešit. Čili to je velmi obtížné. O to my se tady pokoušet nebudeme, ale vlastně odneseme si to, že ten prostor je obecně pokřivený podle toho, jaká hmota je vevnitř. Jak si představit zakřivení prostor času? Jistě si umíme představit dvoudimenzální zakřivenou rovinu. No a tam ty naše představy trošku končejí, jo, už snaha představit si zakřivený trojdimenzální prostor je obtížná, tady jsou takový různý vizualizace, že si jako představte, že ty čáry, co jsou tam nakreslený, ty by zhruba začleno třeba měly by ty geodetiky, jo, měly by to být rovný čáry, ale vidíte, že oni se vůči sobě nějak rozcházejí, když tam máte někde v prostředku nějaký těleso. Jo, to těleso kolem sebe zachtiví ten prostor a najednou ty rovný čáry už nevedou pořád třeba stejně rovnou běžně vedle sebe. Jo, čili to je jakýsi náznak toho, jak se to zachtivuje. A to je ještě ten jednoduchý příklad, že zachtivujeme prostor. Jo, ve skutečnosti my máme mluvit o prostoru čase. Jo, že se to pokřivení děje i v tom časovém směru a že se to kombinuje. Jo, čili například, když máte rotující objekt, tak tam už je to kombinovaný, že nejenom, že se ty inerciální soustavy jakoby deformují a už nejde najít si jednu společnou inerciální soustavu, ale musíte kolem každého bodu najít nějakou její vlastní inerciální soustavu, ale oni ještě budou včas strhávány. Jo, že ta rotace bude strhávat inerciální soustavy, že oni budou mít tendenci jakoby rotovat, korotovat s tím tělesem a blízko tělesa víc, než když jste dál.
Jo, čili je to poměrně složitý systém a v úplné obecnosti se to velmi těžko představuje. Tak. Pořád ale platí, že volná tělesa se budou pohybovat tím nejrovnějším způsobem, čili to v tomhle smyslu ten zákon pro pohyb volných těles je jednoduchý, až na to, že to vůbec nemusí znamenat hezkou trajektorii. Jo, když je ten prostor hodně zakřivený, tak i ta podmínka rovnosti může vést na složitou trajektorii. Jo, čili vlastně pak je i složitý napočítat, jak se pohybuje volný těleso. Tak. Například pohyb Země kolem Slunce. Jo, Země se víceméně je volný těleso, na to nepůsobí nic jiného než gravitace, ale gravitaci máme schovanou v tom zakřivení, čili vlastně Země se pohybuje po geodetice. A přitom víte, že to prostě v tom prostoru času je jakási spirála kolem Slunce. Jo, co se spirála ve smyslu, že v čase postupuje a točí se kolem Slunce a to je ta rovná trajektorie. Tak, už jsem tady zmiňoval ten, že existuje jakýsi jednodušší případ, statický případ, kdy si můžu představit, že existuje jakýsi běh času a že si jde představit ten prostor jako taková foliace, ten prostor čas, jako foliace na časy. Jo, čili tohle to je T, je konstanta. A všechny ty, a na každém, v každém týdne nadrovině času, či ta by byla třídimenzionální nadrovina, to by byl ten náš jako takový nejbližší přiblížení tomu, co chápeme jako prostor. A každý prostor by měl svoji prostorovou geometrii. A nemusela by být euklidovská. Když tam budou různé hmotné objekty, já tady si nakreslím jednu takovou tu nadrovinu, tak tam se může třeba stát, že když tady je nějaký hmotný objekt, tak tady to bude takhle jakoby prohnutý, jo? A tady to bude takhle méně prohlý. Jo? A někde tady bude nějaká hodně hluboká taková dírka. Jo, že tady můžou být takovýhle věci na tom, to je ta prostorová geometrie, ale když je to statický případ, tak v každém tom čase ta geometrie bude stejná. Jo, čili to zjednodušení, že jako jde vybrat výjimečný čas, ve kterém to vypadá pořád stejně. Ale pozor, tohle to je jakýsi souzadní čas, který mi pomáhá na to, abych čísloval ty nadplochy. Jo, ten je k tomu dobrý, že je význačný v tom, že to v tomhle čase vypadá pořád stejně. Ale není to čas těch konkrétních pozorovatelů, co tam žijou. Čili když tady vezmu jednoho pozorovatele, který takhle tady postupně bude vytvářet takovouhle světočáru, no, tak jeho čas se od tohohle času bude lišit, ale bude se lišit ten konstantní faktor. Jo, čili když on tady zažívá nějaký čas tau, tak delta tau bude rovno nějakému e na fi krát delta t. Jo, čili když jsem takhle úsek časový, tak když tady naměřím rozdíl nějakého času delta t, a tak ten skutečný čas, který nažil sebe, liší o takovýhle faktor, kde to je jakési zobecnění Newtonova gravitačního potenciálu. Jo, zhruba řečeno je to, co by odpovídalo v Newtonovské fyzice potenciálu. Čili ta gravitace ovlivňuje, jak rychle ten čas tam běží. Že prostě někde tady poběží jinak, než pro tohohle pozorovatele. A teďka opravdu můžu mluvit o tom běží jinak, protože to běží jinak se odkazuje na ten společný statický čas. Jo, že já to porovnávám, když říkám běh času, tak mám na mysli, jak ten skutečný mu čas se bude lišit od nějakého toho dohodlýho. Většinou je to tak, že když tady mám, já to možná nakreslím jenom jednodimenzionálně, takhle když tady mám něco takového, jo, či to je nějaká geometrie v tom prostoru, tak tohle to naznačuje, jak je opravdu prohlej ten prostor, ale zároveň to zhruba odpovídá i velikosti toho potenciálu. Gravitační potenciál, ten vám, jako když jdete k nějakému tělesu, tak vám klesá, a pak když jdete dál od něj, tak vám roste, tak to zhruba odpovídá. A například na horizontu černé díry, když tady je někde nějaká díra, takhle, tak na něm to E na Φ bude rovno nule. Neboli to Φ bude k mínus nekonečno. Jo, bude klesat strašně moc.
No a typicky, když půjdete hodně daleko, tak tam to E na φ bude k jedný, jo? Čili φ bude k nule. Jo? Čili co se dá říct, že ten čas, ten statický čas, co máte, takže bude vlastně čas těch vzdálených pozorovatelů. Jo? Že ty, co budou hodně daleko, tak ty tam budou mít ten faktor tady jedna, čili ty můžou používat přímo ten statický čas a v něm popisují ten svět. Ale pozorovatel, který bude někde stát tady mezi tím, tak ten, pro něj tohle je spíš jenom souhlednicový čas a jeho zajímá to, co je tam, nebo ten faktor se odlišuje. No a v tomhle smyslu oni tam v té ukázce mluvili o tom různém běhu času, že vlastně ten pozemský čas, to je oblast, kde ten gravitační potenciál není moc velký. Mimochodem pro povrch Země a hodně daleko ten faktor dává, myslím, nějakou miliontinu rozdílu času. Jakože se ten náš pozemský čas od toho jakoby vzdáleného statického bude lišit o sekundu za nějakých 30 let. Jo, čili jako pro nás je to zanedbatelný víceméně. Ale když budete u té černé díry, tak ten faktor opravdu může být hodně, jako co chci říct velký, ale on jako malý, jo. Naopak ten faktor to E na φ půjde k nule u toho horizontu. Jo, což přesně znamená to, že když to půjde k nule, tak to znamená, když to vydělím tím naopak, jo, když se budu ptát, kolik na Zemi prožijou za moji hodinu, jo, čili já, když tady vezmu hodinu, vydělím to něčím, co je strašně malé, tak dostanu něco strašně velkého, čili na Zemi uběhne hodně. Jo, čili to bylo těch 7 let za jednu hodinu na té planetě. Tak, čili to je ta statická situace, kdy jde mluvit v tomhle rozštěpení na prostor a čas. Rovnou upozorňuji, tohle opravdu vybírá ten výjimečný čas. Kdybyste se dohodli na nějakým jiným rozštěpení, tak už ten popis vůbec nebude tak jednoduchý. Jo, tak to bude záviset. Stejně tak, když jsem tady mluvil o tomhle faktoru, tak ten vám říká, jak se ten čas měří pro stojící pozorovatele. Ve chvíli, kdy se ten pozorovatel začne pohybovat z místa na místo, tak musíte vzít ty správné vzorečky z té prostoročasové metriky a dopočítat, jak se mu ten čas bude měnit. Jo, bude tam do hry vstupovat i ten fakt, že se pohybuje nějakou rychlostí vůči té statické soustavě. Jo, čili, jak jsem říkal, jsou tam dva vlivy. Jedna ta gravitace, ale pak tam je i ten vliv pohybu vůči té statické soustavě. A to se bude kombinovat nějakým způsobem. Dobrá. Ale ne vždycky můžete mít statickou situaci. Naopak, statická situace je výjimečná. Jo, to je prostě, to jsou ty nejjednodušší prostorčasy. Je pravda, že většinu řešení, které známe, nebo hodně řešení, jsou statické. No, protože to jsou ty, co se aspoň dají najít. Jo, ty dynamické se těžko hledají. Už když jsme ten rotující černou díru, nebo rotující gravitaci kolem rotujícího objektu, tak je to složitější. To už není čistě statická situace, ale stacionární, která se od té statické trochu liší, ale ještě pořád je to tak na půl cesty, tam jdou takovéhle věci zavíst. Jo, čili i v kontextu té rotující černé díry o tom můžeme mluvit. V obecné dynamické situaci, třeba když je srážka dvou černých děr a vyzářejí se gravitační vlny, které jsme měřili, tak to už jak vůbec není jednoduchý nějak popsat. Tam už to rozštěpení na prostor a čas nejde rozumně udělat. Jo, samozřejmě, že se dělá, třeba když se dělá numerika, když se to počítá, tak se nějaký rozslajsování, nějaká foliace zvolí. Ale je to čistě jako nějaká pomocná volba. Jo, význam mají ty prostoročasové veličiny. Jo, to rozštěpení už není nějak význačný. V tom statickém případě má hezké vlastnosti, čili má smysl ho si ho vybrat. Ale v obecnosti to hodně závisí na vaší volbě. Jo, a samozřejmě to, co vás zajímá, jsou ty věci, co na té vaší volbě nezávisí, čili invariantní veličiny, čili pak se musíte dopočítat těch veličin, které jsou definované i nezávisle na té volbě. Dobrá. Čili první obrázek tady z knihy od Kipa Thorna je, jak jsem říkal, ta rychlost toho běhu času se mění podle toho, kde jste, čili v blízkosti toho horizontu opravdu ten faktor jde k nule, tam je to vyznačení těma barvama, jo, že ta červená odpovídá, nebo ještě tmavší nějaká odpovídá tomu velkému červenému posuvu. Říká se tomu červený posun, protože když vyzáříte foton někde na nějakým gravitačním potenciálu, tak ten jeho frekvence se měří v tom času toho místa, kde sedíte.
Jo, máte nějaký atom, který se tam nějak kroutí v tomhle tom čase a něco vyzařuje. Jo, a když to pak měříte někde jinde, tak tam to zase měříte v tom čase tam, co to měříte. Teď si to představte jako jaký pulzy za sebou, že posíláte tady pravidelně v tom zdrojovém čase a přijímáte to v tom koncovém čase. Jo, tak vidíte, že on se to bude rozcházet právě kvůli tomu, že ty časy jsou měřitelné přes ten faktor. Jo, čili tam uvidíte posun frekvence. A je to tak, že když jdete z nižšího potenciálu na vyšší, tak vám bude červenat ten foton. Jo, tohle profesor Bičák, když jsem byl student, tak rád uváděl ten příklad jako slovy, no, že když šplháte nahoru, tak nutně červenáte. Jo, což v době červených knížek samozřejmě bylo jako, mělo různé konotace. Tak. Zakřivený prostor. Jo, už jsem tady o něm dlouho mluvím, jak si to můžete představovat, říkám dvoudimenzálně si to představit umíme, trojdimenzálně to trošku těžší. Říkal jsem, že volné trajektorie jsou ty nejrovnější. Když si to zatím představím jen v tom prostoru, jo, tak hledám prostě nejpřímější trajektorie, ale ty můžou být složité. Jo, tady máte příklady na kouli a řekněme v hyperbolické rovině, ale můžete mít nějaký složitější na nějakých křivých plochách naznačený, jak vypadají ty nejpřímější trajektorie. Jo, tak když máte dostatečně podivně zakřivený prostor, neříkám, že by tohle bylo jakkoliv realistický, tak tam najdete ty nejrovnější čáry různě a může jich být víc dokonce. Mezi dvěma body můžete najít několik přímých čár. Jo, vemte si na kouli dva póly, tak mezi těma dvěma pólama najdete nekonečně mnoho rovných čár, všechny poledníky. To je sice speciální bod zrovna ty dva póly, ale vlastně jde to najít. V obecných dvou bodech najdete dvě přímé čáry. Jo, je to vlastně hlavní kružnice, buď jdete jednou stranou nebo druhou stranou. Jo, ale v obecnosti na nějakým složitým prostoru jich můžete mít diskrétní počet. Jo, tak tohle to může nastat. No a to jako interpretujeme jako i pozorovatelné jevy, jako fyzikální jevy, to je zakřivení paprsků kolem gravitačních těles, jo, čili tak byla poprvé ověřena obecná teorie relativity, že když bylo zatmění slunce, to zatmění slunce bylo potřeba, aby to světlo ze slunce nebylo vidět, tak se koukli na hvězdný pozadí kolem toho slunce. Teďka v tomhle případě ty paprsky od těch hvězd k nám šly blízko toho slunce, čili byli ovlivněni tím sluncem. A teďka stejný oblast oblohy znají z okamžiku, kdy prostě tam slunce není. A porovnávají tyhle obrázky, jestli se ty hvězdy nějak, ty přichozí paprsky, které vidíme na stínítku, na fotografii, jestli ta vypadají stejně a ano, to slunce právě jakoby zakřivuje ten paprsek, ale to slovo zakřivuje vlastně není správně. Jo? Ten paprsek letí pořád rovně, akorát když letí kolem toho slunce, tak ty paprsky, co letějí kolem něj, tak najednou mají jinou geometrii vůči sobě. Jo? Čili ten obraz, co je za sluncem, se nám zdeformuje. Jo, že máme takový pocit, že ta hvězda je jinde, než bychom ji čekali. Jo, čili to je takový přímočárý projev. No, my se blížíme k tomu, že v té ukázce padly dvě takové zajímavé věci. Červí díru jsme tam prolítali a pak jsme přeletěli k černé díře. Tak já budu chvíli mluvit o těch černých dírách, protože ty jsou i astrofyzikálně zajímavé a opravdu něco, co patří do dneska už úplně standardního popisu fyzikálního. V jednom smyslu je to vlastně to nejjednoduššího, co může být, protože čistě matematicky to jde popsat dokonce i bez hmoty, že to je popisovat jenom jako čisté zakřivení prostoru času. To je taková trošku speciální případ, že si představíte gravitaci od nějakého centrálního tělesa a pak to těleso zmenšujete tak, aby ta gravitace vypadala pořád stejně, což jde, ono se ukazuje, že závisí jenom na hmotě toho tělesa. Ale ku podivu jde to udělat tak, že ho zmenšujete a ono najednou, když jdete dál a dál, prodlužujete to řešenice venku, tak najednou se ukáže, že ono se dá prodloužit tak, že se začne zase ten prostor jakoby tvářit jako vnějšek z druhé strany. Jo, že tam nakonec to těleso nebudete mít v prostředku. Zhruba řečeno jde o to, že buď mu, tak, jak si běžně představujeme to centrální těleso a to zakřivení kolem toho, tak to vypadá takhle. Jo, že tady mám těleso a kolem toho je to zakřivené. Já bych teďka vzal tady tu geometrii, co je takhle okolo. No a budu to tady takhle nějak, jo, takhle mám tady to zakřivení, a budu to tohle jako chtít dávat dál a dál. No a
Ne, že by to šlo udělat spojitě, ale prostě, když opravdu začnu matematicky prodlužovat tohle řešení a nebudu tam nikde tu hmotu chtít přiznat, tak můžete dostat tohleto. A už jde najít řešení, které vypadá tady v té části úplně stejně jako tady. Akorát tady nikde nezačne ta hmota. Dojde to na nějaký nejmenší poloměr, to je poloměr právě horizontu, a pak se to zase prostoruje, začne roztahovat na druhou stranu. Jo, čili tomuhle se analyticky prodloužená řešení. Asi se to nepovažuje za něco, co by bylo fyzikálně plauzibilní, že by tohle to mělo v přírodě být. Tohle nemůže vzniknout kolapsem takovéhle hmoty. Jo, ale mohlo by to tam být od začátku vesmíru. Jo, například. Jo? Ale moc se o tom neuvažuje, že by takovýhle případy byly, ale matematicky to jde napsat a tohle jsou ty nejjednodušší řešení, co vlastně máme. Jo, protože tam máte to bez hmoty. Je to vlastně vakuový řešení, ale vakuové řešení, který není prázdný prostor. Jo, ta gravitace tam má vlastní stupně volnosti. Můžete mít nějaký netriviální řešení i bez hmoty. Jo, čili tohle to je sféricky symetrické řešení. Samozřejmě tady kreslím jen tu prostorovou část. Teďka k tomu ještě musíte přidat tu časovou část, která je daleko zajímavější ještě. Ale prostorově to vypadá takhle, říká se tomu Einstein-Rosenův most. Jo, tohle to mezi tím. Vypadá to jako červí díra, o který se budeme potom za chvíli bavit, ale tahle červí díra není průchozí. Tou nestihnete prolítnout. No, prostě rychlostí světla nestihnete z jedné strany prolítnout na druhou stranu pod světelnou rychlostí. No, ono dřív narazíte někde v čase do singularity, než byste doletěli na tu druhou stranu. No, čili tohle není taková ta červí díra, co bychom chtěli, ale jako řešení černodírový to existuje. Tohle ale není to astrofyzikálně, no, jsem tady chtěl zmínit, že vlastně jsou to ty nejjednodušší řešení, co můžou být, i když dáte hmotu pryč. A takovýhle řešení, to, že tomu říkáme černá díra, jsou definovány svojí kauzální strukturou. K tomu se za chvilku dostaneme, ukazuje se, že oni mají jinou kauzální strukturu než prázdný prostor. No ale dneska, co je zajímavé, je, že tyhle objekty tohoto typu se opravdu používají pro popis objektů v našem vesmíru a hnedka jako několika typů, když jako takové opravdu realistické, jsou dva typy. Jo, čili ty typy jsou zaprvé superhmotné díry v jádrech galaxií. No, dlouho se ví, že v jádru galaxie, aspoň některých galaxií, musí být něco velmi aktivního, velmi hmotného. A v posledních 10 letech se tak celkem jasně už astronomové utvrdili v tom, že to nemůže být nic jiného než černá díra. Jo, nemáme žádného jiného realistického kandidáta, který by mohl způsobovat tak velké gravitační pole, jaké měříme, a přitom být lokalizovaný v tak malé oblasti. Jsou třeba spekulace o nějakých kvarkových hvězdách. Neutronové hvězdy se vidí, že můžou být jenom do nějaké hmotnosti. V případě těch supermasivních, těch jader galaxií, to nejsou otázky jako hmotnosti sluncí, ale hmotnosti milionů až miliard sluncí. Určitě to jsou objekty, které jsou lokalizované v jádru galaxií, jsou velmi kompaktní, velmi hmotné a neznáme jinou alternativu, jak je vysvětlit, než pomocí velkých černých děr. Jejich rozměry jsou zhadově desítky až stovky snad astronomických jednotek, čili zhadově velikosti sluneční soustavy. Pak jsou to, co asi je známější, nebo o čem se přemýšlelo dřív, zbytky velkých hvězd. Jo, máte různé možné vývoje hvězdy, když máte hvězdu, v které hoří termonukleární palivo, pak dohoří, už není tam tlak těchto reakcí, které by oponoval gravitaci a to zaktivní prostor, že se začne stlačovat tu hvězdu a ona začne kolabovat. Může to zastavit tlak toho, že se na sebe natlačí protony a neutrony a vznikne z toho neutronová hvězda a tohle to může být stabilní, když to má nějakou hmotnost menší než něco. A když je té hmoty tam víc, tak i ty protony, neutrony se rozmačkají a skolabuje to a vznikne z toho černá díra, čili konečné stádio hmotných hvězd. Ty mají hmotnost zhaduje desítky až stovek sluncí a víme, že kolem nás existují, víme to, já za chvilku budu mluvit o tom, jak můžeme vidět, ale typicky, že jsou součástí systému, že prostě zjistíme, že zase někde máme systém, kde jedno je hvězda, kterou vidíme, jaký pulzar třeba, a ten je spárovaný s něčím, co zase musí být hmotný, malý. Jeho kandidát na to je černá díra.
Nebo za chvíli budeme mluvit o tom, že jsme viděli srážky takových černých děr spárovaných. No, v principu by mohly být nějaké takzvané intermediální černé díry, něco mezi tím, které ale nemají moc realistické fyzikální modely, že já to tady spíš doplňuju, že i o nich se spekuluje, ale asi ty nejsou moc realistické fyzikálně. A pak jsou takzvané primordiální mikroskopické černé díry. Ty jsou zvláštní tím, nebo byly by zajímavý tím, za chvíli si budeme říkat, že černá díra se taky vypatruje a nakonec se úplně vypatří a zmizí a jaká doba na to je potřeba, závisí na tom, jak je velká. A zrovna tyhle mikroskopické by se vypatrovaly zhruba v téhle době, kdyby byly tady od začátku vesmíru. To by byly ty černé díry tohohle toho typu. Ukazuje se, že to vypatrování, ta konečná fáze by byla velmi explozivní. Jo, že čím je ta díra méně hmotnější, tím má vyšší teplotu a tím pádem bude víc zářit ho, tím zářením a nakonec úplně vybouchne. Čili jsou byly různé spekulace, že třeba gamma záblesky by mohly souviset s takovým vypatrováním těch primordiálních věcí, i když tohle vysvětlení jako bylo zpochybněno a jako nebere se jako standardní. Čili že nejsou přímý pozorovací evidence pro existenci takových mikroskopických děr. Už jsem říkal, v jistém smyslu jsou ty černé díry jednoduché, když si vezmu takovou černou díru dlouho po jejím vzniku, když už se ustálí, když už se vyzáří věci, které kolem toho, když to tam kolabovalo, tak lítalo spoustu smetí a to odletí, tak pak z toho vznikne ustálená černá díra. A ta je hezká v tom, že je vlastně charakterizovaná jenom velmi málo parametrama. No, obecno hmotný těleso, když ho charakterizujete pomocí třeba gravitačního pole kolem, tak tam máte spoustu multipolů, jo? Že to je tam hmotnost, je tam dipol, je tam kvadrupol a tak dále. Černé díry můžou mít v podstatě jenom dipol, zhruba řečeno, neboli přesně řečeno, můžou mít jenom tu hmotnost a rotaci. Když přidáme ještě elektromagnetické pole, tak můžou mít náboj. A to je všechno. Jo? Neexistuje něco jako kvadrupolový náboj černé díry. Nejsou černé díry, které by se lišily tímhle způsobem. Takže v tomhle smyslu jsou vlastně velmi jednoduché. Jsou definovány kauzálním způsobem. Jsou definovány tím, že v prostoru času vznikne oblast, která je nějakým způsobem oddělená od zbytku prostoru času právě tou kauzální strukturou. Takže i když máte ten prostor úplně prázdný, tak v tom prostoru čase se objeví struktura, v tom prázdném prostoru času objeví struktura, která vyděluje jednu část toho prostoru času od zbytku. Zkusím teďka nějak tak trošku navodit představu, jak to je. Jelikož na to budeme potřebovat se koukat na ten prostor čas jako na celý úplně, protože ono to bude souviset s tím, co umí odletět až do nekonečna, tak já budu potřebovat nějak si ten prostor čas nakreslit na papír, představit si úplně celý, což jako často děláme už v euklidovské geometrii, že si představíte celou euklidovskou rovinu i s tím nekonečném, co možná nějak zkompaktifikujete, že se něj často zkompaktifikuje do koule, že celý nekonečno nahradíte jedním bodem a tím to doplníte a máte takovou sféru. Samozřejmě tím se to jako zdeformovali, ale nějaké vlastnosti se tam dobře pak v tom dají vysvětlovat. Zase jiné jsou tam deformované. No tak já podobně zdeformuji prostor čas, ale teď nejdřív to udělám s prázdným prostorem. Čili prázdný minkovského prostoru čas speciální relativity, ten si můžete představit, že v něm máte globální inerciální soustavu, to je prostě čas, časový slice a pak nějaký x rozsekaný y a z, v těch směrech já tady budu mít jenom čas a řekněme x, tak to je ta pravidelná síť, co tamhle máme napravo, tak vodorovně jsou čas je konstanta, tady ty čáry jsou to x je konstanta. Vedle toho bych si mohl udělat souřadnice, které mě ukazují, jak se tam šířejí světelné paprsky. Jo, světelný paprsek, to je ten nejrychlejší paprsek a pokud budu ten prostor a čas měřit ve stejných jednotkách, to znamená, že budu používat například roky a světelné roky pro vzdálenost, tak ta rychlost světla bude přesně diagonální. Jo, bude to jeden světelný rok za jeden rok. To jsou tyhle ty souřadnice. Jo, že diagonální světlo letí jedním směrem, světlo letí druhým směrem. Jo, můžete zavít souřadnice U a V, jedno bude T plus X a druhý bude T méně X. Jo, tak tyhle souřadnice. A já teďka udělám kompaktifikaci, já si ten prostor stáhnu, aby ho celý viděl a stáhnu ho tak, aby tyhle směry, ty světelné směry, zůstaly stejný.
Jo, abych já tam pořád viděl tu kauzální strukturu, abych pořád viděl, kterým směrem se pohybuje ten nejrychlejší signál. Čili to, co já budu dělat, já to musím stahovat tak, aby tyhle směry zůstaly stejný. A pak to samozřejmě můžu přepočítat, co se děje s těma druhýma souřadnicima, protože ty jsou spolu spojeny. Jo, čili to, co se tam děje, je tohle to zhruba. Jo, čili takovýmhle způsobem zdeformujete třetelné souřadnice, v podstatě na okrajích zahustíte, jo, že ty, co jsou hodně daleko, si přiblížíte do konečna a tím, jak je zahustíte, tak se vám vlastně dostanou do konečna. Samozřejmě to je deformace, jo, to je jenom obrázek, jak si ho nakreslit, ale ty deformované obrázky pořád budou hezký v tom, že víte, jak šíří ten světelný signál, že víte, že pořád pod úhlem 45 stupňů je to, co neumíte předběhnout. No a když příslušné souřadnice T a X přepočítáte, tak oni budou vypadat v tom obrázku takhle. Čili tohle jsou takzvané konformní diagramy, nebo Penroseovy diagramy, nebo Penrose-Carterovy diagramy. Samozřejmě na chvíli věci se přichází tak paralelně, čili ty jména, co jsou s ním spojeny, opravdu Penrose a Carter. No a co je teďka důležité, je, že tohle byl prázdný prostor, rovný prostor. A když tam teďka strčíte to gravitační pole, pokřivíte to, tak jedna možnost je, že to hodně daleko nebude tak důležitý, že ta gravitace je někde lokalizovaná a asymptoticky to bude vypadat stejně. Tomu se pak říkají asymptoticky ploché prostory časy, čili tam můžete očekávat, že nějaká část tam bude podobná. Jo? Typicky tyhle nekonečná tam budou vypadat stejně. Ale může se tam vevnitř to trošku pokroutit, ale dokonce to pokroucení může dojít až do nekonečna. A to je právě případ černých děr. Ještě než teda ukážu ty černý díry, ještě přece, k čemu nám je dobrý takový diagram, tak v něm si můžeme představit, jak se tam pohybují různý pozorovatele. Jo, narodili jsme se někteří z nás hodně dávno a jistě se dožijeme dlouhého důchodu, tak to znamená, že žijete z minus nekonečna do plus nekonečna. Jo, tak, čili každý pozorovatel, který se pohybuje pod světelnou rychlostí a neblíží se k rychlosti světla, tak se pohybuje z tohohle toho bodu, kdybychom ho protáhli libovolně do minulosti a bude se blížit do tohohle bodu. Čili tomhle se říkají časová nekonečna. Tam končí i takový běžní pozorovatele. Když vezmu světelný paprsek, tak ten víme, že ten se pořád bude pohybovat diagonálně. Tak ten kupodivu nedoletí do stejného místa. Proto jsem taky tyhle ty body v tom nekonečnu odlišil. Prostě oni se liší tím, jaký světelný paprsek do kterého bodu doletí. Jo, čili jiný světelný paprsek doletí někam jinam. No a to můžete rozeznat, že tenhle světelný paprsek se mohl dozvědět informaci o téhle části prostoru času, než to ten druhý světelný paprsek, tenhle ten se dozví jenom o informaci o téhle části prostoru času, čili o jiný. Jo, čili asymptoticky ty paprsky mají jiný chování, jo, čili proto je má smysl rozlišovat. Kdybyste vzali pozorovatele nebo částici, která se bude pořád urychlovat, bude mít pořád zaplý motory a bude se urychlovat na rychlost světa a pořád bude přidávat, tak ta by se mohla taky dostat do tohohle toho bodu. Jo, že se sice pohybuje pocitelně, ale musí pořád zrychlovat. Kdyby nezrychlovala, tak skončí tady. Jo, čili v tomhle smyslu můžete v tom obrázku zkoumat chování pozorovatelů tak jako kauzální, co oni všechno za svoji historii můžou vidět. Jo, čili typický pozorovatel v tomhle obrázku, když dožije až sem do nekonečna, tak může vidět celý prostoročas. Ale třeba ten pozorovatel, který by pořád utíkal tímhle směrem skoro rychlostí světla už, tak ten neuvidí celý prostoročas. Protože ta informace z té oblasti, co je tady, ta ho nedožene. Jo, vlastně ta, i když se rozhodne letět za ním, tak jelikož on už odlítává pryč rychlostí světla, tak ho nemají šanci dohnat. Jo, čili ten pozorovatel, co utíká do téhle diagonální části, tomu se říká světelné nekonečno, který utíká do toho světelného nekonečna, tak ten má jakýsi horizont, tenhle paprsek mu dělá horizont toho, co mohl vidět. Jo, co bylo potom za tím horizontem, tak to on už nevidí. Jo, a tohle je taková umělá věc, že on se prostě rozhodl, že utíká prostě rychlostí světla pryč a proto ho něco nedožene. Jo, to je spíš dál tou jeho rychlostí, tím jeho pohybem. Ale v případě černé díry to tam bude jakoby součást už toho prostoru času.
Jo, čili konkrétně, když budete mít velmi hmotnou hvězdu, kolem ní budete mít statické Schwarzschildovské řešení, tak hodně daleko od toho Schwarzschildova řešení ten prostor čas bude vypadat stejně jako v tom plochém prostoru, je to asymptoticky ploché, čili když se koukám na začátek toho obrázku, co jsme viděli před chvilkou, to byl ten prázdný prostor čas, tak když tam je hmota, tak to bude vypadat podobně, akorát tady uvnitř bude nějaký jiný řešení, bude tam, tady bude nějaký podle té rozložení hmoty nějak to bude zdeformovaný a tady okolo bude Schwarzschild, ale jako v té konformní struktuře se to bude podobat. Když to nakreslím trošku dál, tak se to bude pořád podobat. Ale pak tam přijde rozdíl. Přijde rozdíl v tom, že ten minkový prostor, ten prázdný prostor, ten je pořád takovýhle prázdný, když to tady se vytvoří nějaká nová struktura. Jo, a ta nová struktura je tak, že tohle nekonečno, co je tady, tak to se přemístí sem. Jo, tady jsou ty paprsky, kde končí běžní pozorovatele. A tady vevnitř je jakási oblast, ze které už ty běžní pozorovatele neuvidějí tuhle tu část. Jo, že běžní pozorovatele všichni letějí sem, to znamená, že když si nějaký nebožák dostane tady na ten horizont, na tu čáru, co tam je R srovná 2N, tak ten už nestihne doletět do tohohle to I+. Jo, čili to je ten rozdíl v té kauzální struktuře, že se tam objevil takováhle divná oblast, ze který nejde uvidět do nekonečna. No to je to, co se běžně interpretuje jako tak, že černá díra je tak silný gravitační pole, že ani světlo nestačí odletět do nekonečna. Tak, co je tam vevnitř? Tam vevnitř je singularita, o který si ještě budeme povídat. A když se dostanete na ten horizont, tak nemáte šanci se té singularitě vyhnout. Už nestačí to utíct a nutně za konečný čas skončíte v té singularitě. A singularita je opravdu křivost toho prostoru, tam je ten prostor čas hodně zakřivený a to znamená, že vás to tam rozmačká a roztrhá. V jednom vztahu vlastně roztrhá, v druhém rozmačká. Jo, čili jak přesně vypadá ta singularita, nevíme, protože tam představa platí ta obecná relativita přímo na ní, umíme zkoumat jenom kousek vodní. Očekáváme, že tam začnou hrát roli kvantové zákony a ty kvantové zákony neznáme v současnosti. Ale víme, že blízko ní jsou právě velké slapové síly. Slapové síly právě znamená, že se tam hodně deformuje v různých směrech, různě ten prostor čas, čili běžné objekty to bude mít tendenci rozdrtit a roztrhat. Čili pojďme si to ukázat v tom prostoročasném diagramu, čili tohle byl ten obrázek, co jsem tady kreslil předtím, že ta kauzální struktura vypadala takhle. Tady jsem to udělal ještě tak, že jsem přidal jednu prostorovou dimenzi, že jsem to zarotoval. Jo, tohle bylo zhruba začalo v radiálním směru a teďka jsem přidal úhlový směr, že jsem to podle tohohle počátku zarotoval dokola, aby jsme měli aspoň trošku nějaký ten prostorový věm. No a jak tam vypadají ty různí pozorovatele? Čili běžný pozorovatel, který jako žije vně takového objektu, tak ten z mínus nekonečná, když se chce dožít nekonečného důchodu, tak respektive bych chtěl měl spíš dneska říkat důchodu až nekonečnu, tak ten žije sem tím, do toho bodu. Jo, a ano, všichni pozorovatelé, co zůstávají venku, tak půjdou tam. Samozřejmě tady je gravitační pole, čili byste si vzali volného pozorovatele, tak on by měl tendenci spadnout do té černé díry. Jo, protože ho tam přitahuje gravitační pole. Čili na to, abyste byli ti běžní pozorovatelé, co zůstávají venku, tak ve skutečnosti tady musíte mít zaplý motory. Čili to odpovídá i tomu příkladu v tom prázdném prostoru, kde jsme řekli, že když někdo bude mít pořád zaplý motory, bude odlítat, tak taky si vytvoří svůj horizont. No, tady nám to přijde přirozenější mi ty zaplý motory, protože prostě nechceme spadnout do té černé díry. Jo, chceme zůstávat pořád daleko. Ale když budeme hodně daleko od té černé díry, tak nepotřebujeme žádný silný motor, respektive můžeme kroužit kolem toho. Jo, můžeme využít něco jako odstředivou sílu na to, že budete zůstávat vně. Jo, čili tohle jsou ty pozorovatelé, co jsou vně. Když se ale rozhodnete, že prozkoumáte, jak to vypadá vevnitř, což třeba v tom Interstaru bude právě v té závěrečné fázi, tak to bude pozorovatel, který poletí, takhle proletí tím horizontem. Na tom horizontu ve skutečnosti si ničeho nevšimne. Jo, ten horizont typicky je úplně běžný, prázdný prostor. Proč? Protože ten horizont ve skutečnosti je definován vlastností v nekonečno.
Jo, je to hranice toho bodu, když vezmu z toho nekonečna zpátky, propaguju světelný paprsky, tak to mi dá tu hranici. Jo, ale to je vlastně dáno nějakýma pomocnýma vlastnost, jakoby informacema, který vím až to nekonečno. Čili v tenhle okamžik já vlastně nevím, že prolítám horizontem. Jo, například to závisí, kolik tam ještě napadne smetí později v čase. Jo, když po vás ještě do té černé díry spadne něco velkého, tak ona se jakoby zvětší. Jo, tak ten horizont bude nakonec ve skutečnosti už dřív. Jo, čili to je trošku nešikovnost taky téhle definice horizontu, že potřebujete znát celý globální vývoj, celý ten prostor čas, abyste uměli říct, co je horizont. No ale když teda se rozhodnu, že tam takhle proletím, tak tady vám to sice vadit nebude, ale za chvíli, za konečný čas se dostanete k téhle singularitě a to opravdu tyhle časy jsou všechny konečný, který tam doletějí, a blízko té singularity, jak jsem říkal, budou ty velké slapové síly, které vás roztrhají. Tak, jak to dopadne s černýma dírama? Jo, čili typicky klasická teorie předpovídá, že skolabuje hvězda, napadá tam spoustu smetí, nějaký smetí odletí do nekonečna nějaký záření a ustálí se to do té jednoduché černé díry charakterizované těma třema veličinama, přičemž náboj typicky není astrofyzikálně zajímavý, většinou bývají neutrální, čili dvěma veličinama, hmotností a rotací. A takhle by to bylo podle klasické teorie už pořád, už by se to nezměnilo, kdybyste na to nic dalšího neházeli. Jo. Když se vezmou v úvahu kvantové zákony, aspoň tak, jak je známe, jo, my neumíme nakvantovat plně tu gravitaci, ale aspoň umíme do tohohle pozadí přidat kvantový ostatní pole nakvantovat a koukat se, jak by se chovaly. Tak se dá zjistit, že v blízkosti takovéhle černé díry by začalo fungovat něco jako tvorba částic v silných polích. Jo, to je známý efekt, že když máte silné elektrické pole, tak se vám v principu může nakreovat elektron pozitronový pár. Jo, z ničeho, z vakua. Jo, a něco podobného tady v tom gravitačním poli v blízkosti toho horizontu se můžou nakreovat částice. V jistém smyslu se to často populárně říká tak, že jako ono je to na půlčku, to nakreování těch částic, že jakoby se to dělá z nuly, ale když jedna z těch částic spadne pod ten horizont, tak už se neumí zpátky spojit s tou, co zůstane nad horizontem. Jo, a tam to spadne do singularity a tady venku vám zůstane jako reálná částice, což chápeme jako Hawkingovo záření. Je to semiklasický efekt ve smyslu kvantovým, jakože že to je na klasickém pozadí, kvantujete pole, ale děláte to tak, že zpětně neovlivňujeme tu gravitaci. To se umí udělat velmi dobře, takový postup. Jo? Je to kvantová teorie na křivém pozadí, kdy se opravdu zkoumá, jak vypadá to pole v blízkosti té černé díry. A z toho se dá vyvodit, že opravdu kolem každé díry ta díra se bude chovat jako černé těleso jisté teploty. A jakožto černé těleso teploty bude kolem se vyzařovat tyhle kvantové částice. No a pak samozřejmě člověka napadne, že když se takhle vyzařuje nějaký částice, tak ono by to asi, když odlítají pryč, tak by to mělo tu černou díru zase zmenšovat. No a tohle už se neumí popsat přesně, na to už nemáme teorii, na to zmenšování, ale umějí se udělat nějaké kvazi klasické aproximace, odhadnout, kolik to odlítá, jakým způsobem by se měla zmenšovat ta díra. A teda mluví se v tomhle smyslu o vypazování těch děr, kdy opravdu ta díra postupně se vypazuje. Samozřejmě čím je teplejší, tím se vypazuje rychleji. Ale už jsem řekl, ta teplota je uměrná hmotnosti, čili čím menší, tím je teplejší. Bohužel čím větší, tím studenější. Jo, čili realisticky, jo, tady ještě mám ten diagram, jak takový vypazování bude vypadat, čili tohle byla ta černá díra, o které jsme se bavili, ta kauzální struktura. A když se vypaří, tak většinou se kreslí tenhle obrázek, že prostě najednou tady z toho konce ještě to pokračuje a to skutečně nekonečno, až někde tady. Či vypadá úplně podobně jako v tom prázdném venkovského prostoru. Ale mezi tím tady zbyl takový zub, kde ty částice, co tam napadaly, tak skončily v téhle singularitě. Ale potom nějak celý ten kus zmizel z toho prostoru času. Tady ten čas v té singularitě skončil. Ale když zůstanete venku, tak to obejdete a dostanete se do oblasti, kde už žádná černá díra není. Jo? V této oblasti už vlastně nic nemáte. Tam už to vypadá jako v tom minkovského prostoru. Takže takhle vypadá obrázek toho globálního celého prostoru s vypatenou černou dírou.
No a za jak dlouho by se to mělo stát? Tak už jsem tady zmiňoval, že ty mikroskopické černé díry, které jsou celkem docela teplé, že 10 na 12 kelvinu, tak ty se vyplazejí za 10 na 10 let, což je právě teďka někdy. Jo, čili občas tady někde by mělo bouchnout nějaký děsný záblesk těch posledních částic v tom posledním okamžiku, když to vyplazuje tím největším způsobem. Když byste vzali něco hmotnosti měsíce, tak už měsíc má teplotu 1 Kelvin. To znamená, že v současnosti je studenější než background radiation, než elektrní záření. To znamená, že taková díra by se nevypazovala. Jo, to by pořád ještě spíš pohlcovala záření okolo sebe a naopak by ještě jako se vyrovnávala teplotu. Jo. Když vezmu ty, co vznikly kolapsem hvězd, tak to je za 10 na 69 let. Samozřejmě to podle té semiklasické teorie, který jako nevíme, do jaký my můžeme věřit, ale prostě tohle číslo, které i vůči době vesmíru zcela nesmyslné. A pro ty superhmotné díry nemá vůbec to číslo smysl ani počítat. Jo, jak je obrovský. Čili to je těm konečným fázem. Jo, často se mluví o vypazování černých děr, ale to není astrofyzikálně relevantní proces. No, to nemůžete celkem v klidu ignorovat pro ty astrofyzikální zdroje. Tak, můžeme černé díry vidět, když nic z nich neodletí, jak je můžeme vidět? No, můžeme je vidět tím, že působí gravitačně na své okolí, zaktivují prostor kolem nich. Můžete pozorovat hmotu kolem nich, že ta hmota se bude chovat speciálním způsobem a můžete vidět, jak se srážejí, jo, jak spolu interagují ty objekty. Působení na okolí gravitační, tak nejznámější příklad je střed naší galaxie, kde máme jednu černou díru a tam umíme měřit hvězdy, blízké hvězdy k tomu centru galaxie. Už to měříme skoro 30 let, ta animace byla někde od 96. A vidíte, že ty nejbližší hvězdy už jsme naměřili za tu dobu krásný eliptický orbity, jak to kolem toho nějakého centra oblítává. Čili my samozřejmě tu hvězdičku, co tam je v prostředku, tu nevidíme. Jo, tam prostě je prázdno, je černo, ale kolem ní lítají takovéhle hvězdy a z těch trajektorií prostě umíme lokalizovat, kde je nějaký centrum hmoty, jo, který způsobuje tenhle zakřivený pohyb. A známe to tak přesně, že umíme z toho odhadnout, jak velký to je a víme, že to musí být menší než nějakých těch 40 astronomických jednotek. Jo, že větší to být nemůže. A ono to ve skutečnosti, ta černá díra by ještě mnohem menší, jo, pod astronomickou jednotku, ale neumíme najít žádný model něčeho, co by bylo takhle malý, a aby nebyla to černá díra. Jo, čili tohle to je, za tohle to byla vlastně taky Nobelova cena za právě pozorování černých děr v naší. Pojďme se na to kouknout, teda na centrum naší galaxie. Jo, tak je to vidět z jižní na jižní obloze, nebo u nás jenom nízko nad obzorem, že ty jména těch souhvězdí byly takový divný na ty jižní polokouly, ale když tam zazumujeme, tohle se opravdu sestavená animace z reálných obrázků jako toho, jo, čili to jsou opravdu jakoby fotky. Tohle to je z té kolaborace, která proměřuje pohyb těch blízkých hvězd. Čili předtím se tam kreslil ty eliptické orbity. Samozřejmě to neleží všechno v jedné rovině. Ten systém těch blízkých hvězd je třídimenzionální a to mají proměřený prostorově. Čili jde udělat krásný model, prostě, jak tam ty hvězdy lítají. Není to taková nuda jako ve sluneční soustavě, jo, kde to všechno lítá v jedné rovině. Tam máte tu vzdálenost, na jakém jste měřítku, čili jsme na měřítku jednoho světelného měsíce. Sluneční soustava je pár hodin světelných.
No a další vliv teda je, že ta černá díra kolem sebe zaktivuje paprsky. Už jsme tady o tom mluvili, čili obraz kolem, když se budete koukat přes černou díru, kdybyste byli blízko, tak by byl tak nějaký zdeformovaný, to pozadí hvězdný by bylo takhle zdeformovaný, byl by tam každý objekt několikrát, za chvilku by mi ještě obrázky, proč by tam byly několikrát, vznikly by tam takový různý kruhy. No a když se na to koukáme ne zblízka, ale z dálky, když se na to budeme koukat jako ze Země a vezmeme si ten nejlepší teleskop, co máme, což v současnosti je interferometrický teleskop sestavený z několika pozemských běžných teleskopů a ty obrázky se potom zpracovávají dohromady interferometricky, že se zkoumá superpozice těch přijímaných signálů, tak se z toho dala naměřit, že ta naše černá díra v jádru galaxie, když to dělá v polarizovaném světle ještě tak se v podstatě umí teďka vyfotit takový jeden obrázek, takže takhle vypadá jádro naší galaxie. Další efekt, který můžeme vidět, je hmota kolem toho, jak jsem říkal. Jo, typický jevy jsou, že máte kolem černé díry jety, že podél, když je rotující černá díra, tak podél osy vylítává výtrysk hmoty, který je mnohonásobně větší třeba než ta galaxie, i ve které ta černá díra je. A kolem té černé díry se tvoří akreční disk, čili v rovníkové rovině rotace se tvoří disk hmoty, která rotuje. Typicky je to proto, že hvězdy, které se dostanou blízko černé díry, tak se roztrhnou a ta její hmota se bude potom dále rotovat kolem dokola. Jo, čili to jsou potom i jasné objekty ve skutečnosti, ty akreční disky. Čili můžeme se opět kouknout na vzdálenou galaxii tentokrát, ve které bude takovýhle jet. Tady už vidíte ten jet, jak tam utíká z toho jádra. Čili tohle to je vlastně takový první obrázek, co byl zveřejněný ještě dřív než to je centrum naší galaxie, protože tady se jim ty data zpracovávaly trošku líp než pro to jádro galaxie. Je to galaxie M87, jsou hvězdní pany a vidíte tam nějaký parametry, zhruba velikost gravitačních poloměr je 120 astronomických jednotek, je to vzdálený 53 milionů světelných let od nás. No a co tam vlastně vidíme v tady tom obrázku a jako jak to vzniká? Ten obrázek se umí napočítat, jako jak by měl vypadat a jaký struktury bychom tam měli vidět. A třeba ještě dneska nemáme takové rozlišení. My jsme omezený tím, že ten interferometrický teleskop, který vlastně tvoří se z několika teleskopů na Zemi, jeho maximální rozměr je velikost Země. Jo, čili to, co se budou ještě snažit, je dostat nějaký další teleskop do vesmíru, který by se k tomu mohl připočítat, dostalo by se větší rameno té interference, tím by se zvětšilo rozlišení toho. A v podstatě, proč je tam nějaká taková ale složitá struktura, tak já tady jenom naznačím zhruba, jak se vlastně tvoří ten obrázek jako fyzikálně. Tady vidíte, že prostě lítají fotony, které se zakřivují tím centrálním objektem a první příspěvek je ten prostě přímo z toho akrečního disku a z okolí, prostě ty paprsky proletějí a jsou jenom zakřiveny. Ale pak jsou tam takový, co se takhle otočejí, jednou oblítnou kolem té černé díry. Jo, že nejenom se zakřivějí, ale opravdu obletějí, takovýhle, když vezmete z různých stran, tak ty se ku podivu koncentrují do takového krásného kroužku. Jo, tomu se říká fotonový kroužek, co tam vzniká. Ale těch fotonových kroužků tam ve skutečnosti bude víc, protože ten paprsek může oblítnout víckrát. Jo, že tohle už je jako dvojitý oblet, nebo ono to myslím dvakrát polovina jako oběhu, něco takového. A pro každý počet oběhů se tam jde najít další vrstva, samozřejmě to slabší a slabší pořád. Jako, jo. Čili tam taková soustava fotonových kroužků, která by se k tomu základnímu obrazu měla přidat. Ty kroužky tam ještě neumíme identifikovat. Sice někteří tvrdí, že tam už v těch datech mají indicie, že ty tam jsou, ale myslím, že není shoda na tom, mrzně to nevypadá takhle krásně, ta fotka nebo ten obraz, co zatím máme.
Jo, čili to je to třeba, jak se dá ověřovat vlastnosti předpovědi ty obecně relativity, že časem bychom při zlepšení toho rozlišení měli vidět takovýhle struktury. No a pak jsem říkal, vzniká kolem toho ten akreční disk a ten akreční disk taky bude zajímavý jako pohled na něj, jo? Protože když se budu koukat na ten akreční disk, tak zároveň tam mám někde tu černou díru, která zakřivuje ten pohled, že já například ten akreční disk uvidím i za tou černou dírou, protože ty paprsky odtud se mi zatočí ke mně, ale dokonce i spodem za černou dírou. Čili já ho uvidím z obou stran, bude vznikat takovýhle obrázek. To už zase dostáváme zpátky k Interstellaru, protože tenhle obrázek byl napočítaný pro Interstellar. Jo, podle prostě gravitačních rovnic, Thorne dal rovnice k dispozici firmě, která počítala jakoby grafiku pro Interstellar obrázky a oni teda předělali ten fyzikální engine, co mají z běžného Newtonovského na zakřivený a napočítali opravdu ve velkém rozlišení obrázky, jak budou vypadat, jak to bude vypadat kolem černé díry. K tomu se ještě dostaneme. Poslední poznámka, jak můžeme černé díry vidět, je přes gravitační vlny. Jo, že můžete mít srážky dvou černých děr. To je takový tohle jenom ilustrace umělecká, jak že prostě můžou dvě černé díry kolem sebe obíhat a nakonec skolabovat. A my umíme vidět ten přesně tu srážku, tak to způsobí jakýsi gravitační vlnění toho prostoru času, která se došíří k nám. A v roce 2015 jsme naměřili první takovou černou díru. Tady je průběh zhruba toho signálu na dvou detektorech gravitačních, co bylo. A od té doby máme celý takový systém srážek dvou těles, většinou černých děr, jsou tam i nějaké neutronové hvězdy, to jsou ty oranžové, co tam jsou, jo, tak prostě naměřili jsme těch událostí už stovku zádově. Tak, teďka pojďme rychle projít příklad ty Gargantuly, tady to byly dvě realistické černé díry, co jsme diskutovali uvnitř. Teďka Gargantula, to má být taky taková velká černá díra, ale ne zas tak obrovská, nejsou to miliardy hmotností slunce, jenom miliony hmotností slunce. Slunce, gravitační poloměr je zhruba jedna astronomická jednotka a relativně hodně rotující. Ono to je 1 minus 10 na minus 4. Čili je to blízko k takovému maximálnímu spinu, co taková díra může mít. Tak ten obrázek vypadá tímhle způsobem, že my žijeme někde běžně tady někde daleko nahoře, jo, nebo někde tady takhle, a blízko té černé díry, tak ta geometrie se deformuje a taky se tam mění ten faktor, v kterém se měří ten čas. Oni zaparkovali tu loď někde tady na té parkovací orbitě, někde tady nahoře, a teďka mají ten problém, že když sletí sem dolů na Millerovu planetu, tak tam vlastně ten faktor, tady ten už je hodně malej, čili je tam ten poměr 1 hodina k 7 letům toho, jak jim běží jinak čas v tom společném statickém čase. To znamená, že tam u té hvězdy toho času nažijete jiný množství, než jste daleko. Na té mapě tady najdete i potom další planetu, který poletějí, Manovou planetu, která naopak lítá relativně daleko, čili tam ten problém s tím časem mít nebudou. Jsou tam i nějaké další charakteristiky, jako z fotonové orbity a podobně, ale asi nemusíme teďka diskutovat. Jak tam mluví o tom manévru, že z téhle orbity doletějí někam sem, tak samozřejmě tam je velký gravitační jako rozdíl, čili na to by nějaký palivo, který by si nesli s sebou, těžko stačilo. Jo, to by bylo daleko víc, než odlet od Země. Ale tam spekulují nad tím, že by vlastně mohli na to používat gravitační prak, že by mohli použít nějaký tělesa, co tam kroužejí a pomocí ní se zakřivit. Krátce tam bylo zmíněno, že se zatočí kolem neutronové hvězdy. Kip to komentuje, že realisticky, aby to zatáčení nebylo skrze velký slapový síly, protože přece při tom zatáčení mám na různý místa v té rakatě už působí různé gravitace, čili vás to by tlačilo nějak, i když letíte po jako trajektorii, která je volná, tak v principu by jako už na té velikosti rakety vás to mohlo na vás působit, tak ta neutronová hvězda není moc realistická, že to by způsobila moc velké, že by chtělo tam v podstatě spíš něco jako další černou díru typu solární černá díra, jako hvězda, kdyby tam kroužila kolem té velké černé díry. Ale že Nolan prohlásil, že mít dvě černé díry, to už je na běžného diváka moc, takže že to bude neutronová hvězda. Co je gravitační prak, teda, jo, tady jdete, myslím, kolem té neutronové hvězdy, ta zatáčka tam
Ne, to je prostě, tady je naznačená právě černá díra, že by tady byl další takový jako ocásek, kolem kterého se to zatočí. A druhá zatáčka tady je někde ta neutronová hvězda, kde tak dobře zdějí potom na tu planetu. Co je gravitační prak? To je něco, co ve skutečnosti už používáme. A je to něco strašně triviálního. Koukejte se tady na ten spodní obrázek. Tam vlastně máte centrální těleso a kolem něj se sonda zatočí. To je něco, čemu zcela rozumíme, že by se dělo, když prostě přiletíte blízko k nějaké planetě, tak ona vás zahne. No a teďka si to překreslete, úplně to samé si překreslete jenom do pohybující se soustavy, kdy ta planeta se pohybuje takhle rovnoměrně. Jo, tak efektivně to v téhle soustavě vypadá, že ona vystřelí tu sondu dopředu před sebe. Jo, to je jenom přepočtený ten spodní obrázek na ten horní, nic jiného. Jo, a efektivně to vlastně znamená, že vás ta gravitace té planety urychlí, tu sondu. A to používá, když se posílají sondy do vesmíru. Jo, čili tady máte trajektory Voyagerů, které se použily, kdy se využili opravdu gravitační prak jednotlivých planet na urychlení, na to, aby ten Voyager mohl vylítnout ze sluneční soustavy. Jo, čili jo, tohle to je samozřejmě technika, kterou dokonce dělat umíme. Je to v jakémsi smyslu zrychlení bez zrychlení. Jo, že to, ta sonda sama nemá motory, kterým by zrychlovala, ale využije nějaký, začít obecně relativity, využije nějaký pokřivení lokální toho prostoru času na to, aby se zrychlila vůči obecnému pozadí. Jo, že vy máte obecný pozadí, vůči k tomu se pohybete tak jako přímočase, ale když tam někde je nějaký dělíček, tak ten vám pomůže jakoby se trošku urychlit. Tak, čili to je jeden trik. Druhý trik, který se tam, nebo zajímavá skutečnost, která se tam objeví, myslím, až potom trošičku, v té ukázce, co pouštět na konci, po přestávce, tak tam je, že jako už nějak se poškodí ta jejich loď a oni se potřebují dostat na tu vzdálenou Edmontovu planetu a využijou toho, že se dostanou na jakousi kritickou orbitu a z ní stačí jenom nějaký malá perturbace, aby to vystřelilo jakoby pryč. To je specialita těch rotujících černých děr, že tam není jenom takovýhle dělík, jak jsem to kreslil tady, jenom takový obyčejný dělík, ale ten dělík má na sobě ještě takovou vlnku. Jo, čili ono tady ve skutečnosti tady dole, to vede hluboko, tam je ta černá díra, ještě tady vevnitř v tomhle tom, ale je tady mezi tím takovéhle zavlnění, které odpovídá odstředivé síle, zhruba řečeno. Jo, že v té soustavě nemáte započítávat jenom gravitační působení, jenom gravitační potenciál, co tady je, ale musíte započítat i něco jako ten vliv té rotace. Odstředivý vliv rotace. Čili tam máte modifikaci toho gravitačního potenciálu tímhle tím členem a oni jsou někde na vršku tohohle, toho, té špičky, to budu mít asi tady, jo, čili někde na vršku a pak stačí se jenom trošku vychýlit a na jedné straně spadnete do té černé díry a na druhou stranu možnost odletět daleko. To je další takový fyzikální důvod, který se tam objevuje, že vlastně využitím téhle struktury, která není newtonovská. Jo? Mimochodem takový kopeček v newtonovské teorii jako nemáte. No, potom se v tom filmu objevuje hodně obrázků, které jsou, jak jsem říkal, realisticky napočítané a v těch obrázcích se projevuje spoustu nových zajímavých efektů. Čili už jsem tady zmiňoval, že třeba budou násobné obrazy. Jo, proč uvidíte v blízkosti černé díry něco víckrát? Jo, čili když se kouknete tady na napočítaný obrázek, tak tady to a tohle to je ve skutečnosti stejný objekt. Jo, jenom zobrazený dvakrát, no, protože v tom prostoru zhruba začínají ty paprsky můžou letit jedním směrem a jdou po druhé straně ty díry. Oba ty paprsky jsou přímý a oba dorazejí do toho protějšího bodu, do toho zdroje, nebo ze zdroje ke mně. Jo, po různých dách. Zase tohle je ten prostorový obrázek, ale on ty prostory v tom případě statickým jsou dostatečně vypovídající. Jo, že jako jde to převíst na tu diskuzi v tom prostoru jenom. Tohle je obrázek, jak byste viděli různý objekty, které se pohybují kolem té černé. Čili třeba po té žluté trajektorii prostě bude se pohybovat objekt a vy ho uvidíte, že prostě takhle přilítá, letí kolem té díry daleko, ale zároveň uvidíte jeho druhý obraz, který bude vypadat nějak takhle. Jo, že ho uvidíte jakoby dvakrát, takový pohybující se objekt.
A nebo tam můžete mít víc obrazů, tady jsou vykreslené jakoby různé body, které odpovídají stejnému objektu. V prostředku je stín té černé díry, ten obrazek, který žádný paprsky nepřeletějí. No, že všechny paprsky přítávají z okolí, ale můžou být mnohokrát zakřivený kolem té díry, čili tady jsou napočítány až jeden příklad nějakého desátého obletu. Samozřejmě ty vícenásobné oblety budou slabší. Jo, to ne moc paprsků se strefí do tohohle toho. Tak, no a tím se dají napočítat takovýhle krásný obrázky, které právě vám ukazují ten akreční disk modulovaný tou gravitací s nějakou popiskou tady máme, čili tady je tam někde ten fotonový kroužek, nad tím vidíte ten hořejšek disku, spodek disku, jsou tam různý zjasnění a stemnění díky Dopplerově efektu v podstatě. Ve skutečnosti ten obrázek, co se dostal do filmu, nebyl ten nejrealističtější. Byl to takový správně napočítaný obrázky. Fyzika dodala Nolanovi tyhle možnosti, které se odlišovaly tím, co všechno tam bylo dodané. Tak všechny jsou napočítané ty správné paprsky, ale v tom prvním je to bez dopplerovského posunu. V druhém se vzali v úvahu, že ty frekvence budou různý podle toho, kde to vlítává, jo, čili tam Dopplerův efekt kombinovaný s tím redshiftem. A další možnost je, že tam i započítáte správně intenzitu toho světla. Jo, jak to, když to lítá moc krát kolem toho, že to má jinou intenzitu. Jo, tak ten realistický obrázek by byl ten nejspodnější, ale ten nebyl dostatečně efektivní pro film. Jo, čili se filmu se použil ten nejjasnější, takový nejhezčí. Tohle by byl ten správný obrázek akrečního disku. Tak, já vím, že už povídám strašně dlouho, prolíhneme rychle červí díry, já i tohle se zmíním. První obrázek, tady jenom chci říct, vesmír je velký a my jsme pomalí. Jo, prostě doletět ke hvězdám nejde. Jo, prostě jsou daleko, trvá to roky a musíte letět rychlostí světla. Na rychlost světla se my neumíme urychlit. Jo, foton tam pošlem, ale my se nedostaneme na rychlost světla. Jo, čili nedostaneme se k žádným hvězdám. Čili když chcete nějaký sci-fi příběh, kdy se dostanete ke hvězdám, tak potřebujete vymýšlet něco jiného. A jedna možnost je zkratky v tom prostoru času. Jo, jedna možnost je, že pozmění ten prostor čas tak, aby i když v tom běžném pojetí nějaký objekt je hodně daleko, tak k němu vede někudy nějaká kratší cesta. Jo, a to bude ta červí díra, takový klasický obrázek, co se ukazuje tento, že my jakoby jsme žili na té rovině, co je tam naznačená, ta jako vohnutá. Samozřejmě pro nás je důležitá jen ta geometrie té roviny. Všechno to okolo je zcela nepodstatné. Jo, to nepatří do našeho popisu. My jsme na té rovině. Ale teďka myšlenka je to, že vy tady to můžete takhle spojit, tu rovinu, udělat tam takový válec, který to spojí tímhle způsobem. A tahle spojka, která pak už bude patřit do té roviny, protože tady jsem jako to takhle stáhnul, tak ta bude kratší než tahle dlouhá. To. No vlastně proč to tady povídám, když nám to vysvětlili v ukázce. Jo. Jediný celý problém je, že neumíme vzít tu tušku a propíchnout. Jo, to prostě s naším prostorčasem dělat neumíme. Jo, čili tohle si představit umíme, ale jak to vznikne, to nevíme. Jo, taky všechny ty barvičky, co tam jsou, tak ty jsou jenom to, aby to hezky vypadalo. Tak, jak by to vypadalo, já si neodpustím pustit tuhle ukázku, protože mě se to velmi líbí. Samozřejmě výroba té červí díry je zase nerealistická, ale když už tam budeme mít, tak je to přesně to, na co bychom to potřebovali. Jako mi se to tak líbilo, že jsem si neodpustil to tady zrealizovat na nějaké přednášce,
Čili tady jsme měli postavený takovouhle červí díru, jedno ústí bylo tady už a druhý bylo tady. Já jsem tady připravil takovouhle červí díru, mám ji tady realizovanou, jo, a poprosil bych, já nevím, jestli pomůžete mi, jako... Tak a já teďka ji tady zapnu, tu červí díru. Tak a teďka bych vás tady poprosil, tadyhle ta část je spojená s támhletou, čili vstupte tam. Jo, čili vidíte, že máme opravdu propojení a je to spojený jako oboustranně, čili to funguje opačným způsobem, když zajdete zpátky, tak jako vidíte, že máme tady fungující červí díru. Jako. Můžete zkusit takový ten, co jsme dělali v tom filmu s tou rukou, jo, jestli jako zamaláme, čili jako to funguje. Jo. Tak jo. Jo, čili bohužel dneska jsme neměli už možnosti to znova připravit v tento přístroj, ale občas ho tady takhle děláme. Tak, jak to tady je s těma červýma dírama, jsou realistický? Obecná relativita je připouští. Tyhle ty řešení tam můžou být, které mají takovouhle topologii v prostoru. Co se ale dá ukázat v rámci obecné relativity, že je nelze vyrobit, když tam na začátku nejsou. Jo, že ta topologie prostorová nejde změnit. Za jakýchsi předpokladů. V rámci klasické relativity, jo, čili tomu se říká princip topologické cenzury, čili pak jsou z toho dva možný úniky, že buď tady ty červí díry jsou od začátku, že už v Big Bangu vznikly, a druhá možnost je, že to obejde takovým odkazem na kvantovou teorii, který ještě nerozumíme. Jo, že tam si představujeme, že existuje nějaká taková kvantová pěna prostoročasů a že v ní vylovíte mikroskopickou červí díru, která tam v principu existuje jako virtuálně a že ji natáhnete a uděláte z ní reálnou. Ale jelikož těm zákonům vůbec nerozumíme, tak ani nemůžeme říct, že to nejde. Jo, to je výhoda. Musíte rozlišovat mezi průchozíma a neprůchozíma. Tady už jsem se zmiňoval, že takový to nejprvní řešení, co bylo známý v černé díře, tak to neodpovídá průchozí červí díře, protože neexistuje žádná časopodobná trajektorie, která by prošla z jedné strany na druhou. To neuvidíte v tomhle obrázku. Kdybychom nakreslili prostoročasový obrázek odpovídající tomu řešení, tak z něho to vidět je, že se nedostanete z jedné strany na druhou. Ale jsou jiná řešení, kde se dostanete, kde to je průchozí. Čili to je potřeba ještě rozlišovat. Další problém je, že k tomu, abyste udrželi takovou červí díru, aby se vám neuzavřela, tak potřebujete hmotu a ta hmota musí být ošklivá. Jo, ta hmota musí mít skoro zápornou hmotnost. Jo, musí být tam nějaký, ne úplně explicitně, ale nějak na hranici, aspoň nějaká záporná energie, která běžně se neuvažuje, že by byla realistická, i když zase v kvantové teorii pole v některých situacích energie vakua má podobné vlastnosti. Jo, čili není to úplně vyloučený, ale je to tak na hraně plauzibilnosti. Další trošku problém, který je, že když máte červí díru a uměli byste s ní dostatečně dobře manipulovat, s jedním ústím pohybovat, tak poměrně jednoduše z ní jde vyrobit stroj času. Jo, že jde vyrobit něco, kde by na něj se objevily možnosti cestovat do minulosti. Což se nepovažuje moc za realistický, že by mělo v našem prostoru času být možný. Na druhou stranu jsou argumenty, že když se to pokusíte, tak tam za sebou jiné efekty, které v tu chvíli, kdy budete vyrábět ten stroj času, tak ten systém rozbijou. Že tam dojde k jakémusi zpětné vazbě, že tam bude nějaký foton lítat kolem dokola, bude navazovat sám na sebe a nahromadí se tam a že se samo o sobě rozdělí, rozbije, vybouchne. Jo, čili možná, že by mohla být běžná červí díra, kde se nedá cestovat v čase, a když se pokusíte vyrobit ten stroj času, tak se přetrhne. Jo, tak, to jsou takový obecný komentáře. Umí se napočítat, jak to vypadá, na ní koukáte. Jo, jsou enginy, které napočítávají paprsky. Tady je takový obrázek propojení nějakých dvou míst na zemi, jak jako se dá koukat z jedné strany na druhou. Pro ten film Thorne vymyslel, měl nějaký tříparametrický řešení, který odpovídalo různě dlouhý, různě široký červí díře, různě s takovým různě velkým trichtýřem, jo, jak by velký ten oblast, kde se to jako zakřivuje. A napočítal různé obrázky. Podle toho, jaký má parametr, jako ta spojka, tak tam se tvoří vícenásobné obrazy. Jo, tady máte zase, jak vypadají rovné paprsky, když se koukáte tady kamerou na, řekněme, Saturn. Jo, kdybychom byli na druhé straně té červí díry a teď koukali zpátky na Saturn, tak ten Saturn tam uvidíte po několika paprscích.
Jo, čili budeme mít několik obrazů. A kolik těch obrazů tam bude hrát roli, bude záviset na geometrii ty červí díry. Jo, čili byly napočítáno několik modelů, nalevo je takový ten zhruba, jak vypadá ty poměry velikostí ty červí díry a napravo je potom napočítaný z toho, jak ten Saturn bude vypadat. Tady je vždycky nějaký takový první obraz, ale pak jsou tady takovýhle různý další světlý flíčky, tady třeba dokonce několikanásobný, kde těch obrazů je víc. Nakonec pro ten pohled zvnějšku byl použitý tenhle ten model. Jo, čili poměrně krátká červí díra s relativně dlouhým rozšířením. Jo, čili ten obraz, zase důvod byl proto, aby ten obraz byl relativně rozumný, aby tam nebyly ty vícenásobné pohledy, protože Nolan zase prohlásil, že to by mátlo moc diváka. No, já bych si spíš užil asi opak, jako že by tam nebyl jen takový to. No ale výsledek byl teda tohle, co jsme viděli v té ukázce. Jo, ten pohled na červí díru, tady ten pohled od toho Saturnu na tu druhou stranu. Tak jo, a tím jsme se dostali nakonec ve smyslu, že teď bychom mohli mít další přednášku o tom různém mávání rukama, co bylo na konci, kde se uplatnilo hodně věcí a Thorne v té knížce komentuje spoustu věcí. Za první tam padá do černé díry. O tom jsme se bavili, co bychom tam čekali. Ze začátku nic zvláštního neuvidíte, ale po chvíli vás to začne roztrhávat. Jo? Čili to je ten průběh. Bude tam ta singularita, kde vás to zničí. Začne tam hrát roli kvantová gravitace. Jo? A opravdu ty kvantové gravitaci nerozumíme, čili jak nám tam říkali, prostě ty informace z té červí díry by byly jistě zajímavé. Jo, nevím, jestli by byly tak přímo čase vedoucí k nějakému velkému řešení něčeho, ale rozhodně prostě by to bylo něco, co zvenčí jako nevidím a je velmi obtížný se dostat k těm oblastem, kde opravdu hrajou roli kvantové jevy. V současnosti mezi těma teoriemi, jak kvantovat gravitaci, je hodně variant, který využívají vyšší dimenze. Jo, že jsou různé strunové teorie, které potřebují vyšší dimenze, jsou různé holografické modely, kde teďka ten náš prostor čas hraje různou roli. Čili například jeden model, který hodněkrát Thorne opakuje, je Randall-Sandelův model, kdy máte vlastně pětidimenzionální prostor, který mu říkáte bulk, a v tom máte čtyřdimenzionální nadplochu, který říkáme brána, a nad tím ji žijeme. A různé interakce, některé jsou přímo jakoby vtlačené jenom na tu nadplochu a některé můžou šířit ven, konkrétně gravitace. Jo, a teďka se dá na tom nějak zkoumat, jak by byla indukovaná fyzika z okolí na tu bránu. Že tohle je něco, co opravdu lidi jako počítali a dělají z toho různé vývody. Nicméně nemyslím si, že by existoval nějaký takovej jasně přijatý model, na kterým by se všichni shodli, že by to mohl být realistický model. Je to případ od případu, používá se to v hodně různých variantách. Čili to se tam hodně objevuje. Pak se tam na konci v té, kdo vydrží na ukázku, tak uvidí nějaký tesseracty. To je čistě Nolanův vynález, který musel pak Thorne v knížce odůvodňovat, co si pod tím představuje. Je to jakási myšlenka, že z toho balku pětidimenzálního se můžete přilepit k té bráně nějakým bohatším způsobem, nějakým zrůzným. Můžete jako na tu bránu nakukovat z mnoha směru. A další taková myšlenka, co se objevuje, že často hraje roli v teoriích i něco jako euklidovský čas, že jak jsem říkal, že tady ten čas v té metrice má trošku jiný charakter, tak se někdy dělá takzvaná Wickova rotace a on udělá se z ní opravdu euklidovský čas. A to se dá představit, že by byla jako další dimenze, jo, že by byl reálný čas takhle a ten komplexní čas, ten euklidovský čas, jakoby doplňková dimenze a v něm by ten čas měl úplně stejný charakter jako ostatní prostorový rozměry. Tak tam nějak tak spekuluje nemoc jasně Thorne, že by jako jsem se mohl k té bráně přilepit a právě pohybovat se i v tom euklidovském čase a tím pádem jako bych mohl se dostat k různým okamžikům v tom běžným časovém vývoji, což se tam uplatňuje, že on se tam dostává a komunikuje tam se svou dcerou o nějakých 40 let dřív potom. To je další věci, co se tam objevují a jsou trochu motivovaný myšlenkama z fyziky, jako, i když nemyslím si, že by to bylo jakkoliv realisticky jako zobrazený. Tím se to stáváme znovu k té otázce stroje času, jestli jde komunikovat do té minulosti. To je zajímavá otázka, na kterou občas mívám přednášku. Ano, jako stroje času nejsou
a priori logicky spojený. Jde zkoumat prostor časy ze strojema času. A ku podivu, lec, které zdánlivé paradoxy v nich lze vytešit. Jo, nebudu to tady zabíjat víc. Jak by šlo utíct ven z černé díry, kdybyste si sebou nesli červí díl? Jo, kdybyste si prostě jedno ústí červí díry dali do rakety, druhý nechali venku, zaletěli dovnitř do černé díry, tak se pořád tou červí dírou můžete dostat ven. Zase, dokonce se tohle to počítalo. Valery Frelov má nějaký článek, ve kterém počítají prostě věci související s tím, jak testovat místo černé díry pomocí červí díry. Čili takovéhle věci se dají dělat. No a co mě teda úplně odvázalo v tom filmu, že teda když už spadnou do té černé díry, dostanou se někde k té singularitě, ten robot tam nějak zkoumá tu singularitu a ty data, co získají k záchraně lidstva, tak začnou předávat ty dcery a udělají to Morzovkou. Čili v tom filmu prostě musí být pro každého něco, čili aby ty skauti si užili, jak tam jsou změňovaný, tak jako sice nevím, jak zakódujou teda jako Einsteinův zákon a já nevím, sčítání přes historie do Morzovky, to jako mi přijde docela náročný, ale proč ne. No a tím bych asi jako skončil pozvánkou na to, jestli máte možnost, zhledněte Interstellar, je to, když chcete realistický sci-fi, tak je to jeden z mála filmů, který jako je k doporučení rozhodně. No, i když vidíte, že k tomu je spoustu výhrad, i když se prostě tvrdí, že to je vlastně film s fyzikou, kterou dělal Nobelista a podobně, tak přece jen to je pořád film. Jo, a je to jako všude, kde bylo potřeba, jak se to prostě přizpůsobilo tomu, aby to vypadalo hezky, ne, aby to bylo realistický. Tak, teďka končím, dáme chvilku přestávku, pak pustím zase 20-minutovou ukázku ještě a můžeme, když tak pak, udělat ještě pár komentářů k tomu, co tam bude, ale už rozhodně tak jako základní přednášku končím, protože je strašně moc hodin. Tak jo, budeme pokračovat. Tato druhá ukázka je už trošku sestříhaná, je to ze závěru. Jedna věc, co jsem udělal, že jsem vystříhal dějovou linii, která nás netýká. Jo, dějovou linii převážně na zemi, prostě ke který jsme nemáme kontext, tak by nám nebyla ani moc jasná, či nechal jsem tam jen, v podstatě se to bude odehrávat kolem ty černé díry a pádu do černé díry. Byl tam nejdřív jakýsi kratoučký úvod, kde nám vysvětlí, proč chceme do singularity nebo do černé díry. Pak se tam vystřihne část, která se týká té návštěvy ledové planety, té planety, Manovy planety, kde je zase nějaká zápletka, kterou my přeskočíme. Výsledek je ten, že ten vědec, který ho na té planetě najdou, nepohodnou se, on jim uteče a chce obsadit tu loď a při vstupu na tu loď dojde k nějaký explozi. To už tam uvidíme a od toho okamžiku dál to budeme vidět. Určitě to do toho kontextu, jak to tam začíná. Tak a... Dobrá, čili to není to úplný závěr filmu, ještě tam je zatím následuje zápletka nebo jaký ukázek, kdy si ho vylovějí u toho Saturnu, a to, ale bylo to ta cesta do černé díry. No, už to bylo taky hodně jako fantastický a v podstatě podle mě bez toho komentáře tady tomu asi nejde vůbec moc rozumět a jak to tam Kip Thorne popisuje, tak když to viděl poprvé, tak se v tom taky nevyznal, ale nabízí tam nějakou takový scénář, co tím je myšleno, čili v podstatě se nějak tak tváří, že než dopadne do té singularity ten Cooper, tak ho tam odlovějí do prostoru vytvořeného nějaké bublinky do Tesseractu, který se nějak přimyká k tomu našemu světu právě v té páté dimenzi. Ten obrázek, který tam jako nabízí, je, že
Tesseract je čtyřdimenzální krychlev jako v pěti dimenzích. Čili když si představíme tohle jako, ne krychle, ale prostě jako kvázík, máme o dimenzi míň a náš prostor by byl ta rovina, tak když k tomu je to takhle přitisklý, tak my žijeme buď v té rovině nebo na povrchu toho Tesseractu. Každá ta strana by měla být vlastně třídimenzální, to je ten prostor, v kterém se tam on pohybuje, ale tady máme jako dvoudimenzální, čili jako si představíme, že on ho někde odloví, umístějí ho do jedné té strany a potom to přesunou někam jinam v té bráně a tam to přetisknou k tomu pokoji té jeho dcery. Tak tohle zase v obrázky z Věda Interstellaru. První obrázek je jenom jedna ta krychlička přetisknutí v jednom čase. A co se tam snaží pak vysvětlit, je, že vlastně, když koukáme odtud, ať se kouká kterýmkoliv směrem, tak vlastně uvidí takhle kolem dokola na tu protější plochu, která je stotožněná s tou naší, s tím naším světem. Člověk vlastně, ať se kouká kamkoliv, tak vidí jako jenom různý obrazy toho, co je v tom světě. To je to, že tam má ze všech stran jako vidí náhled do jedné místnosti. Pak ale přijde takový trošičku myšlenkový skok, je, že ano, ty různý obrazy si může představit jako to, co je tam na tom pravém obrázku, jo, že prostě z různých stran vlastně vidím to samý, jako tak, že si to tak jako přilepím ty obrazy kolem sebe. No ale pak řekne, že za prvý tu svoji krychličku, v který je trošku zvětší a přikreslí tam jenom ty obrazy jako zmenšení, ale najednou v tuhle chvíli, jak jsem pochopil, tak už jsou považovány jakoby za nezávislý. Jo, že najednou se to trošku to uvažování překlopí. A vlastně nevím, jak si to mám představovat, do toho, že jako je stejná věc jako v té bráně připojena z různých stran. Hnedka v dalším kroku už to nebude stejná věc, bude totiž to v jiných časech. Jo, čili to, co se tam pak přidá, je, že vlastně tam prožene každou touhletou krychličkou nějaký takový výčnělek, nebo jak tomu říká extrusion nebo co, takový dlouhý čáry a tu strukturu tam zmultiplikuje, že jich je tam takhle několik vedle sebe každým směrem. A ty směry, které tam takhle přidal, budou v podstatě nějaký ty prostorový časový směry. Že to bude časový směr, který tam je reprezentovaný teda jako prostor. Že když se bude posouvat podél této linie, tak se vlastně bude posouvat v tom našem prostoru v čase. Že najednou už je tam sice přilepený pořád stejný prostorový bod, ale v jiném čase. No, což nějak není úplně jasný, jak to souvisí s těma původníma myšlenkama, že to je jenom jiný pohled na to samý. Je to jiný pohled na to samý, ale v jiném čase najednou. To zdůvodňuje, že například Nolan měl ve svém deníku nějaký takovýhle obrázek toho, co tam má být, takže z toho nějak tak pochopil to, co tady teďka říkáme. No, dobrá. Každopádně vlastně další Turnův obrázek je, že teda ty směry, které tam tak jako byl, že to jsou ty časové směry, že se může posouvat, čili jak on tam lítal někde v té struktuře, tak vlastně přicházel k různým časovým okamžikům přilepeným na ten vícedimenzální tesserakt, tak ty byl přilepený k různým časovým okamžikům v tom našem světě a mohl si tam vybrat, kde teda s jakým tím časem komunikuje s Tomev. Celkově ten obrázek, co se tam dostane, je, že jako ty krychličky jsou očíslovaný tady nějak, to je v kterém času jsou podle toho, jak se posune a tím pádem má tam přístup. No, čili je to takový jako zhruba náznak, co si asi i Nolan jako tak intuitivně představoval, jak jako se dostává do těch různých časů. Nemyslím, že by to šlo nějak jednoduše zkonzistentně, jako že by to byl nějaký realistický model, ale ano, pohrává si to tam s těma myšlenkama, že jakoby přistupuju k tomu prostoru času zvnějšku a tím pádem mám k němu přístup jako v různých bodech i časových a v té vyšší dimenzi to může být zabalený složitějším způsobem. Jo, to jako je představitelný, akorát mě to přijde takový hodně umělý, jo, že to je vlastně spíš přizpůsobovaný tomu příběhu, než že by se obecný koncept využíval a rozvíjel. Jako. Poslední obrázek v téhle sérii je, že prostě pak třeba ty knihy, do kterých tam steká, tak oni samozřejmě jsou ta světočára, nebo světotrubice, o kterých jsme mluvili, tak ta je tam reprezentovaná opravdu jako nějaký takový trám, co tam je. A když se týká, že gravitace může působit skrz ty dimenze, tak to je to, jak tam bouchá do té skříně a ono tam na druhé straně vypadávají knihy nebo ty modílky nebo tak. To je působení skrze gravitace. Jo, čili tohle to je něco, co už si myslím, že fyzika opravdu úplně není, ale
Je zajímavý si prostě přečíst i nějaký takovýhle komentář, takže pořád se tam využívaly nějaké myšlenky, které se třeba ty fyzice používají. Co dál tam ještě Thorne popisuje, je trošku víc struktura těch singularit uvnitř černé díry. Což mimochodem tam píše věci, které nejsou ani pro odborníka úplně standardní a úplně běžný. Jako takový ten nejpřímočarejší pohled na tu singularitu bylo to, co se vám tady ukazoval, což byl vlastně model Schwarzschildovy černé díry. Tam vlastně ta singularita je něco jako konec času. Jo, měl jsem tam ten obrázek, že tady je singularita, tady je asymptotické nekonečno, horizont a nějak ta hmota. Jo, čili to je kolaps této hmoty, tady vznikne singularita a ta singularita, jak vidíte, je něco jako, že tady čas končí. Končí tam celý ten prostor čas. Jo, to je něco, čemu nejde vyhnout, protože tam prostě ten náš svět, celý prostor čas, to je jeho hranice, singulární hranice. Jo, čili když se rozhodnu jít tudy, tak tam prostě nutně skončím. Jo, když chci žít do nekonečna, tak musím zůstat tady. Tohle je základní model, o kterém se ví, že platí pro sféricky symetrickou statickou černou díru. Jsou jakýsi obecný argumenty, že když i kdyby nebyla úplně přesně sféricky symetrická, tak to asi vypadá podobně. Jo, že to není jenom vlastnost speciálního jednotešení, jsou poměrně robustní geometrické argumenty, které právě jsou díky Hawkingovi a Penroseovi, že za jakýchsi obecných podmínek ta singularita musí vzniknout, i když už se přesně neví, jak přesně vypadá. A to on tam trošku rozvíjí, protože opravdu v posledních letech se trošičku rozvinulo jako to porozumění, jaký všechny efekty v té černé díře se můžou odehrávat. Další takový obrázek, co se často uvádí, co se kreslí, je buď nabitá černá díra, nebo rotující černá díra, která tu strukturu má trošku složitější vevnitř. Ale pořád vezmu to nejjednodušší řešení, třeba tu rotující černou díru, která tu singularitu tam má nějak takhle. Tady je ta naše část, ve které my žijeme, tady je horizont. Teďka tady, co se neví, co se neumí pořádně dělat, je teďka tenhle ten model rotující hmoty, který by kolaboval. Jo, či tady, co je tady vevnitř, moc dobře jako nevíme, jak to navázat na to Kerovo řešení s nějakým realistickým modelem. Pro Schwarzschildovu díru to se umí, mimochodem autorem toho modelu, prvním autorem byl Oppenheimer a Snyder. Jo, Oppenheimer a Snyderův model ještě před válkou, těsně před válkou, tak ty udělali ten kolaps pro tu sféricky symetrickou díru. To samé s rotací, aby to byla realistická hmota, se neúplně umí a hlavně se neví, jak to by vypadat tady vevnitř. Co se ale dělá? Co se dělalo například právě v Edmontonu v 93. zhruba Werner Israel a Eric Poisson, tak ty tam si uvědomili jednu věc, že když mám tuhle strukturu, tak tady to je nekonečno. Jo, tady když takhle tyhle pozorovatelé lítají, tak jim to trvá nekonečně dlouho. A řekněme, že by jenom občas poslali nějaký foton, pravidelně jeden foton sem. Ne, že by to dělali jakoby vědomě, ale prostě nějaký perturbace, které od nich odlítávají. Tak jelikož tady je nekonečný čas, tak tady se těch fotonů ve skutečnosti nahromadí nekonečně mnoho. To je spoustu času, kdy to tam můžou vysílat. Ale z hlediska té oblasti tady se všechny budou hromadit nakonec kolem téhle linie. Jo, tady je to, když tady budu takhle žít, tak to je konečný čas, tohle trvá konečný čas, ale ten zdroj je tam vlastně z nekonečného času venku. Čili co se dá očekávat, je, že tady se nahromadí velká energie i díky minimálním perturbacím. Protože těch perturbací se nahromadí za nekonečný čas dohromady. Tomu se říká, tehdy se tomu říkalo mass inflation, tomu říká, že tady vznikne incoming singularita. Taková vstupující singularita. Čili co se očekává je, že tady ve skutečnosti se té hmoty nahromadí hodně, že tady vznikne nějaká singularita. Že ta singularita, která by v tom přesném řešení symetricky měla být tady, tak ona se takhle jako přikloní. Jo, čili tomuhle se celkem dost věří, to se opravdu umí napočítat, že tam ta mass inflation singularity vzniká. Teďka tady někde na druhé straně by taky měla vzniknout singularita a teďka není jasný, jestli tahle hmota spadne do týdle, nebo jestli naopak spadne sem.
A nebo ještě se dávají argumenty, že i někde tady by měla teoreticky možná fungovat podobný efekt takzvaný outgoing singularity. Že i perturbace, které utíkají odtud, se tady někde můžou nahromadit a vzniknou tady další. Čili jsou tam potenciálně nějaké dvě takové singularity, které vznikají díky tomu, že opravdu zřeší to už realističtější řešení i s hmotou vevnitř a ta hmota se tam díky těm podivným kauzálním vlastnostem někde kondenzuje. No, čili tohle určitě by to jako neočekává se, že by šlo tady procházet, protože ono to plné řešení, kdyby tam nebyly ty perturbace, tak to plné řešení vypadá nějak takhle. Teda to analyticky prodloužený. Jo, rotující díra, že tady je nekonečno mínus, normálně žijeme tady, tady je horizont, když proletím přes něj, tak do tohohle nekonečna už nestihnu doletět. Singularita má takovýhle charakter, čili já můžu letět kolem ní a koukat se na ní. A v principu tady můžu vyletět do nového prostoru, který by zase, jo, tady by bylo mínus nekonečno, propozoroval to tady a já bych se k němu mohl připojit. Jo, stejně tak odtud. To je takový to ideální řešení, který se prodlouží bez hmoty. Tohle samozřejmě je nerealistický, prostě to je jenom jako prodloužení to řešení, kdyby tam žádná hmota nebyla. Ono realisticky tady budete mít tu hmotu, která tady takhle bude a tam, kde je ta hmota, tak to řešení se změní, protože musíte tu hmotu dát do Einsteinových rovnic a to vám změní tu geometrii, co tam je. Čiže tady by to nakonec bylo jinak s nějakým počátkem. Jo? Vypadalo by to takhle, jak jsem říkal. To bylo odřízlý, tady venku by to bylo. Ale jak ta hmota vypadá za tím horizontem, jo? Napočítat, kam to letí, když tady ještě do toho připočítávám ty různé vlivy, ty opravdu, že to už není prázdný prostor, tak to už se pořádně neumí. To dokonce mluví o těch singularitách, co tady jsou, jo? Že tahle incoming, tahle outgoing a ta jakoby původní opravdu křivostní, kterou by tam měl i ten prázdný ker. Jak přesně jsou za sebou tady poskládaný? Já myslím, že na to neexistuje přesný model. Co se jako určitě shodne je tajlento, že se tady vytvoří ta mass inflation, možná, že nebe nulová, ale že bude dokonce takováhle. No, jak proti tomu mě vůbec není jasná povaha tý outgoing. Já jako týmos, abych se přiznal, nerozumím. Ono to vypadá jako, že by řeknu, že tady vzniká ta singularita, podobně jak tady, protože tady to taky koší horizont. Ale když je to odlízlý tou hmotou a není tady tato část, tak nevidím důvod, proč by tady měla vznikat. Jo, čem mi to moc jasný není, proč, ale je možný, že se dá napočítat, že ty perturbace, co tady jsou, tak mají tendenci se někde hromadit. Zároveň se spekuluje, že tyhle singularity nejsou tak strašně silný, že oni sice mají nekonečný slapový síly v sobě, ale trvají strašně krátko. Čili, že úhrný efekt, když tím proletíte, by mohl být konečný. Jo, že sice tam v jednu chvíli budou nekonečný ty síly, ale tak krátce, že by vás to nemuselo nutně roztrhat. Jo, čili je možný, co to znamená, že tady můžou být třeba singulární nějaké hodnoty pole, když budete dělat realistický model, ale že ten prostor čas sám o sobě by možná protáhnout čel. Jo, čili tam může být opravdu nějaká struktura singularit těch skutečných křivostních a předtím nějaké zastínění těma spojenýma s perturbacema spojená s hmotou. Jo, a myslím si, že není opravdu moc jasný, jak to tam přesně funguje. Jo, čili ta struktura opravdu reální černý díry s hmotou vevnitř je složitější. Tak to jsou nějaké komentáře, co ještě k tomuhle, no a tím asi já nevím, bych moc už víc povídat nechtěl, čili spíš, jestli ještě máte nějaké dotazy. Já je už strašně hodin, čili jako celkem chápu, že ne. Tak jo. Čili viděli jste tady asi 3/4 hodiny z Interstellaru. Ještě máte pořád hodinu a půl asi navíc na koukání, čili jako doporučuji, jestli to máte kde zhlédnout. Dobrá, čili jestli není žádný dotaz, tak děkuji za takovou výdrž a uvidíme se za týden.